Dobrý den. Tak se vidíme. Vítám vás tady u mě doma tentokrát na webináři, který se bude zabývat tím, jak najít svůj styl, jak být sama sebou a jak vlastně k tomu dojít, jak se najít. Já si myslím, že už se nemusím představovat, jmenuji se Táně Havlíčková a byla jsem dlouho modní návrhářkou až do doby, kdy mě to přestalo bavit. A když mě to přestalo bavit, tak jsem objevila svůj nový talent a to je vlastně cesta k ženské duši a nejenom ženské, ale k dětské, k mužské. To znamená cesta k duši přes vnější obal, přes vlastní oblečení, nebo jak my tomu říkáme, hadráři, hadry. Dneska si budeme povídat s Denisou Říha Palečkovou, určitě je všichni znáte, za chvíli tady přivítám. A budeme si povídat o tom, jak ona vnímá své vlastně ženy na svých seminářích a jak ona pracuje s tou ženskou duší, aby vlastně jsme, abychom my ženy se cítili lépe. Zrovna dneska jsem měla takovou krátkou příhodu, kterou vám hned na začátek řeknu. Mám jednu absolventku semináře, která se mnou chce projít nějaký projekt. A už jsem jí jednou říkala, nevolej mi, prosím tě, piš mi. Já nevolám, netelefonuju. A pak, když mě asi minulý týden volala, já jsem někam jela, já jsem byla na Velikonoce na Moravě u své maminky a ona mi zase psala a já jsem ji volala, já jsem ji to nevzala, protože jsem nevyřídila. A pak jsem ji napsala, ať mi teda řekne, co chce a ona, že se mnou chce projít ten projekt. A já jsem říkala, dobře, tak mi zavolej v pondělí, v úterý. A teď samozřejmě dneska hodně práce, navíc já teda ještě dneska mám psa. Píská Fanečku krásnou, Staffordku, tak jsme dneska ještě byli na trénink, pak jsme ještě něco měli dopoledne a tak dále, měla jsem hodně práce, tak jsem mi napsala, prosím tě, nevolej, když. A ona řekla, ano, děkuji za zprávu. A já jsem si vlastně uvědomila okamžitě, že ona chce mluvit, já chci psát. Já nerada mluvím a teď jde vlastně o to, že najednou mezi námi nastal takový jako drobný problém, protože ona se mnou chce komunikovat, ona chce, abych jí zjistila telefon a strávila s ní 2 hodiny třeba při nějakém povídání a já na to nejsem nastavena. A já jsem si v tu chvíli uvědomila, umíme se respektovat, umí ona mě respektovat, že mám hodně práce a že prostě mi napíše, ona je mladá, je plná mladistvého elánu, tak já jsem si říkala, dobře, sedni, napiš, zvládni to, protože ty chceš něco po mně, ne já něco po tobě. Takže vlastně tím úplně vidím, že už tady Deniska s náma je, takže vydržte hned, přivítám, ale co jsem tím krátkým příběhem chtěla říct, umíte si udržet sami sebe, svoji energii, umíte říct, ne, já tohle to nedělám, protože to není můj vlastní styl, není mě to blízké, unavuje mě to, když tohle to dělám, umíte to říct. A já už teda tady vítám Denisku, jsem moc ráda, představím vám Denisa Říha Palečková, já si myslím, že ji všichni znáte, a že v podstatě vám ji ani nemusím představovat, ale já ti teď teda jsem moc ráda, že jsi tady, protože vlastně my obě dvě řešíme duše. Ty vlastně řešíš duši hodně přes tělo, já přes ty hadry, jak jsem říkala. A myslím si, že to téma je velmi blízké a velmi společné. Tak já tě tady vítám a dávám ti slovo. Ahoj, posloucháte. Já jsem moc ráda za tohle dnešní setkání. My jsme se s Táňou naživo viděli naposledy už před pár lety, ale stejně mě hodně oslovilo a ovlivnilo. A taky mám pocit, že řada žen, které nás sledují, tak nás znají obě, protože mě se hodně objevují na seminářích ženy, které už jako byly u tebe, znají tvoji typologii,
buď naživo, že se s tebou potkali, nebo alespoň četli knížku, takže už mají svůj tip, kým tak jako jsou. A mně se líbí ta naše spojnice, že pomáháme lidem, aby víc cítili a našli sami sebe a aby našli ten výraz pro to. Aby našli ten výraz pro to ve světě, skrze to, co dělají, skrze to, jak se vyjadřují na všech rovinách. A sama vím z vlastní zkušenosti, jak i to oblečení, se kterým pracuješ, tohle strašně moc ovlivňuje. Jo. A my, když jsme se potkali, tak já už jsem v podstatě, jak jsi říkala, už jsem jakoby měla ten svůj styl, ale ty jsi mi ho pomohla hezky doladit a já jsem si uvědomovala zpětně, že jsem fakt měla velmi nízkou toleranci vůči oblečení, který mě jako neladí, který neladí samou se sebou, se mnou. Ale taky to byla taková cesta, že jo? A i já jsem se hledala skrz ten život, tak jako jsem hledala skrze střední a vysokou školu, co budu dělat v životě za svoji profesi. A ve škole jsem na to samozřejmě nenacházela žádný odpovědi. A já jsem měla to štěstí, že jsem to svoje poslání našla docela brzy. Jo? Že já jsem chodila na vysokou školu a už tam jsem začala s prvníma kurzíkama tantry, protože v podstatě to bylo jediné, co mě dávalo smysl v tom životě. Jo? Já jsem, ta moje cesta je taky taková zajímavá, protože já jsem byla, že jo, studentka bilingní, jo, vzdělaná jakoby pro práci v Evropském parlamentu, někde v zahraničí, v politické sféře. A mě to nejenom, že nepřitahovalo, mě to deprimovalo. Jo. Já jsem měla takový jeden životní moment, kdy já jsem vyhrála stáž v berlínském parlamentu, což jako tam bylo velký výběrový řízení, že mnoho stovek studentů mělo zájem tady o tu stáž. A já jsem se umístila na prvním místě, jenže moje jediná motivace, proč jsem chtěla do Berlína, já jsem tehdy chodila s klukem, který žil v Berlíně. Jo? Takže mě celý parlament nezajímal, já jsem jenom chtěla, aby jsme půl roku mohli bydlet spolu. A co čert nechtěl, měsíc předtím, než jsem získala to potvrzení o tom stipendiu, tak jsem začala chodit s Richardem, jo. To bylo tehdy v roce, já nevím, co to bylo, 2002, jo. A moje motivace je do Berlína se úplně rozpustila a já jsem chtěla zůstat v Praze, že jo, s Richardem a chtěla jsem vést kurzy, protože tehdy už jsem měla naplánovaný svůj první seminářík spolu s ním. My hned, jak jsme se poznali, tak jsme spolu začali dělat kurzy, proto jsme se potkali. Jo, to jednou mi říkala jedna jasnovidka, no, vy jste s tím Richardem zpřízněný duše a vy jste se nějak omylem stali taky milenci. Jo, že my máme takový osud. My jsme prostě byli přiučený k tomu, abychom se spolu učili a abychom spolu učili. A do toho se nám spolu x let žili jako partneři, jo? Tak, což nám pomáhalo zase pro to další tvoření naší práce a mělo to jako svůj velký význam ve své době. No a tehdy vztah s Richardem byl v začátcích a já jsem z toho byla úplně perplex a říkala jsem si, ty brďo, co budu dělat teďka, jako nechci do toho Berlína půl roku, to je dlouhá doba. A všichni do mě hůčili, říkali, podívej se, taková příležitost, to je prostě skvělý, to budeš mít zkušenosti a tudle a tamto. A Richard se tak na mě podíval a říká, víš co, já tě vezmu do toho Berlína, pojedeš si to tam zacejtit. Jo? A naložil mě do Fiata Ritmo, který tehdy měl. Jeli jsme do Berlína a nějaký kamarád nás tam vzal dovnitř, my jsme si procházeli tu budovu, nebo jenom já teda. No a to bylo rozhodující, protože já jsem chodila těma chodbama, které pro mě byly totálně deprimující. Sklo, kov, jo, a teď ta atmosféra, to prostě cítíš, jako to cítíš, jaký to tam je. No a je to dělaný, jak ty víš, pro určitý typ osobnosti. A určitý lidi se tam cítí jako ryba ve vodě. A to nebyl můj případ. Takže ve mně se všechno svíralo, prostě každým tím krokem, který jsem tam udělala. A tady ta procházka po parlamentu rozhodla, že já jsem to stipendium odmítla. Zůstala jsem v Praze a řekla jsem v podstatě ano, já tady v Čechách budu dělat kurzy. Jo? A to mě bylo, já nevím co, 25.
A to byla moje záchrana, jo. A já vím, že ne všichni měli to štěstí, že udělali takovýhle rozhodnutí. A já jsem taky byla jenom vlásek od toho dělat tu úspěšnou kariéru, že jo, pro kterou jsem byla připravená a mít to prestižní místo a ten dobrý plat. No jenže já bych tam uhynula, jo. Takže sama vím na vlastní kůži, jak je to důležitý dělat životní rozhodnutí v souladu s tím, co cítím. No a když nevím, co cítím, tak je to veliký vykřičník, co nejdřív zjistit, co cítím. Jo, vlastně jakýmkoliv způsobem se začít přibližovat sama k sobě, abych měla jasno v tom, co chci a v tom, co nechci. A na základě téhle jistoty, abych to dokázala říct svýmu okolí. A i se třeba postavila svýmu okolí, že jo, protože řada z těch, co nás teď sledují, tak pravděpodobně už xkrát byli a xkrát budou v situaci, že budou toužit po nějakém životním kroku, který se nebude líbit jejich rodičům, jejich partnerům, všichni přátelé do nich budou hučet, že co to dělají za blbosti, jo, ale oni ve jménu jako zachování té své duše to stejně musí dřív nebo později udělat. Takže je lépe dříve, než později. Přesně, já tě přeruším, že to je přesně úžasný to, co jsi řekla, protože vlastně dnešní webinář má název Jaké by to bylo být sama sebou. A vlastně málo kdo ty vlastně si velmi rychle ucítila, přesně jak jsi řekla, parlament a celá politická kariéra je záležitost, který je elegantní. To znamená, už by tě to nutilo nosit kostýmy, lodičky, jo, žádný, jako tam přistává svoboda, ale je tam řád a teď vlastně, ty kdybys tam dělala rok, dva, tři, čtyři, kdybys to teda vydržela, tak budeš nemocná a potom vlastně, my jsme všichni nemocní a říkáme, proč, teď já jsem tak jako hodná a dělám to, co chce maminka. No. Nám odchází osobnost, takže ty jsi prostě úplně geniální, musím ti dát obrovskou pochvalu, protože v 25 tohleto ucítit je prostě tohleto neumí každý, jo, ale já si právě myslím, že my obě dvě pracujeme s tím, aby jsme těm českým ženám opravdu i slovenským dali ten klíč, dali tu prostě takový ten jako ten fokus, jo, zafokusovali a říká, hele, prosím tě, jako si buď sama sebou. Jo, to je jako, to je tak, v některých případech je to velmi těžké, já si to uvědomuji, když pracuji s těma klientkama, že přesně ten tlak té společnosti, něco jsem vystudoval, chápeš to, ty jsi dostala do berlínského parlamentu, tohle to by ti zajímalo prostě obrovská spousta žen, jo, a teď přesně, jestli určitě naše divačky viděly, a ty možná taky film Ďábel nosí Pradu, kdy tam je taková ta věta, miliony dívek by pro tu práci vraždilo, jo, stejně jako já, tak jsem si říkala, ale mě to trvalo teda dlouho, jo, než jsem fakt, jako to ego mě fakt drželo, a protože tam byla ta věta, miliony dívek by pro tu práci vraždilo, a teda nebaví být modní návrhářkou, jo, takže vlastně ty jsi měla, ukázala, že... To děláš, jo? Ještě seš v tom dobrá, máš výsledky. A nechceš to dělat. Kdyby ti to aspoň vyšlo, tak je to jasný. No. Která je vlastně prestižní, velmi obdivovaná, jo, protože vlastně kdo je dneska úspěšná modní návrhářka. Že? No ale ty jsi to teda krásně vlastně řekla a ještě se mi teda líbí ty cesty osudu, jakože vlastně... Já si totiž myslím, že já jsem někde četla, že ty jsi vlastně i v tom Berlíně byla na nějakém semináři už s Richardem, kdysi dávno, buď jsem tě poslouchala na nějakém semináři. Takže stejně ta cesta tě tam zavedla, jakože jsi tam chvíli asi měla být. Tak. No, mě ta německá jazyková vybavenost mě velmi pomohla, protože já jsem se díky tomu i hodně naučila, jo? Že jako to byla výhra, protože velmi mnoho, já jsem čerpala pak z té německy mluvící oblasti, co se týká i mojí práce, jo, že jakoby jsem rok překládala nějakou německou učitelku, která dělala energetické konstelace, jezdili jsme do Německa na mnoho kurzů a do Rakouska, takže to mělo samozřejmě svoje výhody, ale nemělo to nic společného se sociologií, politikou, parlamentem, ale ta řeč mi pomáhala velmi,
Jo? I ta univerzita mě pomáhala velmi v mnoha ohledech a do dneška, třeba když píšu články, tak já jsem ráda za ten výcvik, který jsem měla jako v konzumaci textů, produkci textů, jo? Jako sociolog tohle musíš nutně procházet. I takovej ten pohled na společnost, jo? Protože já hodně pracuju se sexualitou a to uvědomění, jak jsme podmíněný tou kulturou, do který vrůstáme a která na nás působí, tak to je ohromný. Jo? Takže jako studium bylo výborný a akorát mě chvilku trvalo, než jsem rozuměla tomu, jak ho využiju a že ho využiju velmi netradičním způsobem oproti mnoha svým spolužákům. No. Ale to je úžasné a přesně to, co jsi říkala vlastně, protože i já taky cítím vlastně, že ta moje práce je hodně, že tam má hodně ten obor té sociologie, protože ona je strašně důležitá, to, jak se na nás dívá ta společnost. Právě to, to téma, jak by to bylo být sama sebou, tak je to vlastně velmi jako pro spoustu lidí nepřijatelné, protože oni si myslí, že když budou přijatelní pro společnost, takže jsou v pohodě. Ale ono je to přesně naopak. Já jsem dneska zazdílela, protože prostě jsem měla nějakou vlastně takové zvláštní štěstí v životě, ale to už pak, jako když člověk asi dělá práci, která ho baví a naplňuje, to přichází, protože mě oslovili s Oxfordské encyklopedie, že by mě chtěli zařadit do letošního roku. Já jsem si bláznil. Ale někdo si se mě nemohl. Ale já jsem byla, jako jsem říkala, to je nějaká hrozná, to si se mě holky dělají srandu. Jo. Já jsem si dneska na tom uvědomila, že vlastně je to právě tím, že jsem sama sebou. Holky ví, že na semináři jsem tam řeknu takové jako peprnější slovo, protože jsem vyrostla v Ostravsku a tam se některé věci říkají běžně. Jsem drzá, jsem v podstatě pro hodně lidí nepřijatelná právě tím, jak jim předvádím sama sebe. A pro lidi, jsou jako zapadlí do té společnosti, jo, a říkají, já, když budu hodná, nebudu vyčnívat, budu dělat to, co se po mně chce, tak jsem pro ně někdy nepřijatelná. Jo? Stejně jako já vím, že i tvoje práce je pro některé lidi nepřijatelná, jo? Protože bože můj, jak to můžou dělat, jo? Teď to je prosím tě takové, jako jo, to mamko, o tom se nemluví. Jaké s tím máme zkušení? O tom se nemluví, no. Já právě přemýšlím nad tím, jak vlastně, jak za tebou, tak za mnou přichází hodně lidí, že oni už jsou v té transformační fázi, že už jako to, že jdou k nám, znamená, že už jako cítí, že je potřeba nějaká změna, ať už malá, nebo takový jako doladění, popostrčení, rozkvět, anebo fakt dramatická změna, jo, úplně zásadní. A pak nastávají ty kroky, jak vlastně to aplikovat do toho života. Jo? Co já pozoruju u lidí, kteří přichází na moje Richardovy semináře, tak velmi často skrze to, jak pracujeme s tělem a sexualitou, tím či oním způsobem, ať už je to párový kurz, kde ty lidi pracují v soukromí, nebo pracujeme s dotekem, v masážích a mnoha dalšími způsoby, tak vlastně to, jak jdu víc do svého těla, tak mě přivádí k tomu, že víc cítím. A tím, jak víc cítím, tak víc cítím, co chci a co nechci. A pak nastává takovej ten moment, a jak to aplikuju do toho života. Jo? Někdo přijde domů a tak si to jenom tak jako počechrá prostě a tam už na něj čekají kamarádi a říkají, kde jsi byl. On začne vyprávět a oni řeknou, to je skvělý, to chceme taky. Jo? A zase někdo jiný se vrátí domů a tam se ho nikdo radši ani neptá, jo. Když by něco řekl, tak si poklepou na hlavu a ten člověk najednou ví, že už si s těma lidma nemá co říct, jo. A třeba se připadá osaměle v tom prostředí, ve kterém se doteď pohyboval. A pak je taková jako krušnější cesta toho přerodu, protože starý kamarádi už nejsou kamarádi, oni ho ani nebaví, že jo. Noví ještě nejsou. A to všechno další, jo, třeba, nebo stará práce, že jo. V podstatě mě k tomu, že nechci být v parlamentu, no mě vedly ty prožitky, které já jsem měla ze seminářů, kam jsem jezdila, jo, protože pro mě bylo evidentní, tady se cítím jako doma, jo, tady je
otevřenost, upřímnost, prostě lidi, se kterými se potkávám, jsou autentický. Mně to vyhovuje velmi, že když je někdo přímej a já vím, na čem jsem, a zase pro někoho jiného je to drsný, hrubý a připadá se, že to je nějaký slon v porcelánu, jo. Ale já tě přeruším, promiň, Denisko, ale to je přesně to, já navážu na tu tvoji zmínku o té autenticitě, protože ve své podstatě já už dneska mám tak, já bych řekla, tak vypracovaný nebo tak silný laserový zrak, nebo spíš pocit vnitřní, že když vedle mě někdo hraje roli, tak já to cítím, já to v tu chvíli cítím, já to prostě okamžitě, to je úplně jako kdyby celé moje tělo se vzbouří a říká, hele, tady ne, tady prostě se rolí se nebav. Jo, já už dokonce teď říkám, hele, já se nebavím s rolema. Buďte na mě autentičtí, protože já se nemůžu bavit s rolema. Mně je, já když se bavím s rolí, tak mě není dobře. Jo? Takže vlastně to je úžasný přirod, to, co říkáš ty, že vlastně ten člověk se opravdu pak dostane do fáze, že vlastně najednou chce už mít i kolem sebe lidi, kteří jsou autentičtí, kteří vlastně dokážou říct, co chtějí, dokážou říct, co jim dělá dobře. A je to strašně důležité právě v tom sexu, protože vlastně já, když nejsem autentická, tak jak můžu mít úžasný prožitek se sexu? Nemůžu. Jo? A čím jsem autentičtější, to znamená, ono to zase souvisí i s těma hadrama, protože vlastně, vidíš, jak jsme se krásně dostali od hadra k sexu, protože vlastně, když já jsem autentická, tak vlastně říkám věci, které mi dělají dobře, prožívám si, umím je prožít. Jsem autentická všude, to znamená i v sexu, to znamená vlastně dokážu komunikovat s partnerem, že? A jako sex je nedělná součást naší člověčí výbavy, bez toho prostě fungovat nemůžem, jo. Takže je to krásné, že vlastně k tomu docházíme s obě, i přesto, že jinou cestou. A já teď ještě chci říct, že vlastně spousta lidí tě zná, určitě hodně našich diváček tě zná a určitě víš, že jsi avantgardní a ty jsi v takové té krásné, jemné avantgardě a avantgardy umí právě velmi jemně pracovat s dotykem. To třeba my, právě my rebelky, jsme takový dřevorubci trošku. Vždycky říkám, ne, se mnou to máte těžké, když mi řeknete, jako procíci tělo a řekni, jakou barvu cítíš, tak říkám, já nevím, jakou cítím, ale vidím, jakou máš na sobě. A takže vlastně to je krásné, že každý právě jsme jiný, jo? Že jako určitě dokážu velmi cítit, ale právě vy, avantgardy, máte nádherné, vlastně jako ten úžasný talent, ten prožitek těch rukou, jo? Vy máte v těch rukou právě úplně léčivý dotyk, to je prostě to nikdo jiný z žádných jiných vlastně stylu nemá. Takže ty jsi prostě šla úžasnou cestou a tam, kde jsi, tak vlastně už nejenom, že jsi učitelka, ale jsi i učitelka dotyku, jo? Což je prostě úplně úžasné. Jo, no, já vnímám ten dotek, že to je hodně silná cesta k sobě sama. A i pro rebelky. mě by zajímala, víš, taková statistika, kolik procent jakýho typu k nám chodí na kurzy. A samozřejmě je tam hodně avantgard a je tam hodně rebelek, jo. Ale přicházejí i ženy okázalé, romantické, jo. A pro mě je to hrozně hezký sledovat. A vím, že pro někoho, kdo je avantgardní, je to mnohem silnější sousto, jako u nás třeba. Ale jde to napříč. Víš, jak jsem mluvila o sexualitě a hadrech, tak já jsem si říkala, no tady to máme taky. Jak protože my se... jak je vidíš, jako, které signály na nich jako cítíš? Mm-hmm. Hele, já jsem to pozorovala i když jsem sestavovala mozaiku do koláže, kterou jsem posílala do dnešního mailingu, tak jsem si vybírala ty obrázky. Já velmi ráda pracuju jako s obrázkama, s grafikou, no, s barvičkama. A už při tom výběru obrázků jsem cítila, která žena je blbě oblečená do toho modelu. Jo? Takže když tam nějaká velmi youngová žena měla jinový romantický šatičky, tak to nevypadalo dobře. Takže ono je to vidět už i na fotce, že jako vlastně není ve svý kůži. A já nevím, hele, z čeho to čtu, rysy tváře, ono to je takový vyzařování, jo? Vlastně to vyzařování, který ten člověk má a v podstatě ani není třeba, aby se pohyboval, aby to bylo vidět, protože i ta fotografie to zachytí, jo? Že to je jako vepsaný v těch rysech, v držení těla. Ale není pro mě jednoduchý určit, co je, jo? Že já poznám,
že není ve svý kůži, ale ne vždycky odhadnu, co je to, co na ní přistane. Jo? Že někdy je to tak dobře schovaný, to vlastní jádro, že akorát já vnímám, tady to neladí, tady by to chtělo něco jinak. Ale z toho si vůbec nic nedělej, protože já teď jako co intenzivně 2 roky pracuju se svýma klientkama a se žákyněma, se studentkama, tak vlastně my dokonce dneska měníme třeba po 2 letech styl. Je to úplně paradoxní, já sama jsem byla překvapená, protože pokud je ta žena tak bytostně vrostla do té role, takže ona je někdy úplně jako opravdu v hloubce duše přesvědčena, že ta role je její pravá duše, tak je to velmi těžké a chce to, pak to osekáváme jako cibuli a my třeba jdeme i přes 2 styly, ideálně je ležerka, protože ta se vždycky do všeho, ale je to paradox, že vlastně vůbec si to nic nedělají, je to někdy těžké a i já na semináři, když mám třeba 30, 40, 50 žen, tak je tam vždycky 4, které nejsme schopni rozklíčovat. Jo? A to já už to mám dneska i pomáhají mi studentky moje, které mají další velmi silný už zrak dneska, poté už spolupracujeme velmi dlouho, takže už to umí a je to velmi těžké. A ta žena opravdu je někdy, když, jako ty přesně, cítí, že tam něco nesedí, ale není schopná se z toho nějak jako vyvlíknout, jo, z té role. Takže, ale je fakt, je úžasné, že to cítíš, jo. Jak jsi mluvila o té sexualitě a hadrech, tak tam to je taky takový klasický příklad, že my jsme učení k sexu přistupovat, jakože si říkáme, když budeme mít ty správné návody, tak to bude dobrý, jo. A v podstatě jako v módě, tak máš spoustu prvoplánových návodů na erotogenní zóny, jo, prostě takový ty zaručený čudlíky, nebo zase, že nám se dostává rady typu vemte si na sebe erotické prádlo, jo. Tak dovedeš si to představit a teď to erotické prádlo, většinou zase je to taková jakoby úzká výseč toho prádla, který se samozřejmě nehodí na všechny ženy. To si asi dokážeš živě vybavit. Takže ta žena si něco vezme na sebe, necítí se ve svý kůži, že jo? Celkem je to taková jako zvláštní situace a pochopitelně velmi málo lidí skrze to vytvoří nějaký jako hluboký, uspokojivý, intimní prožitek, jo. A možná to má nějaký efekt, ale není to taková ta vyživující, sytící sexualita, po který každý někde v hloubi duši touží a neví, jak k tomu. No, takže my i v sexu, jako v modě, jsme zaplavený takovou spoustou blábolů a chybných předpokladů. Nebo hlavní asi, že máme velmi zúžený pohled na sex, tak jako máme velmi zúžený pohled na tu módu, že jo, na to, co by se jako správně mělo teďka nosit. A to ještě zaplať pánbu, v jaký době žijem, že jo, to kdyby jsme byli 50. 60. tak většina typů si ani neškrtne, když to dneska přece jenom máme tu možnost si hrát. A v tom sexu je to podobný, no, my máme tolik předpokladů, proto taky mají lidi někdy takový jakoby strach a respekt pracovat s tou sexualitou, protože si předtím představujou něco jakoby mimo sebe, jo, že jsme tak zvyklí sami sebe posuzovat zvenku, dívat se na sebe očima těch druhých. Takže i v té nejintimnější oblasti my se na sebe díváme zvenku a posuzujeme se. Jo? A já tady vidím klíčový naučit lidi, jako vnímat sama sebe zevnitř. Jo? To je to, co nám tak chybí v dnešní době celkově, protože my jsme trénovaní k tomu, abychom pořád byli myslí někde venku, něco analyzovali, na něco se soustředili. A není taková doba, která by v nás silným způsobem kultivovala takovýto naslouchání a porozumění sobě sama. Takže proto i potom máme hlad. No a pochopitelně, kde to vykrystalizuje a nedá se to přehlídnout, je svět naší intimity. Že jo? Protože my nechceme sex jako takovej. My toužíme po té intimitě, po tom hlubokém kontaktu. Ano, po tom propojení. Mohli mít hluboký kontakt s někým jiným, tak napřed musíme být v hlubokém kontaktu se sebou sama. Jinak máme, jak jsi říkala, tu roli, tu masku. Potkáme se s maskou, která se hodí k naší masce. No a oba jsou někde hladoví prostě a nešťastní. Ano, ano, a sex mají 2 masky. No, sex mají 2 role, to znamená vlastně
tam nemůže dojít absolutně k vnitřnímu pocitu, jako přesně propojení sebe sama a nedej bože už s tím druhým partnerem. A přesně si to řekla úplně úžasně, protože vlastně to, ten pohled do sebe, do toho svého nitra je vlastně velmi jednoduchý, my to všichni víme, jo, i ta žena v podstatě ví, co má ráda, ona ví, co ráda nosí, ona, já třeba teď paradoxně, protože opravdu pracuju už dál, já jsem takový prostě vizionář šílený někdy, jako, takže teď pracuju opravdu na metodě 8 typů vzhledem ke stravování a už teda na tom pracujeme velmi intenzivně a zjistili jsme, že teda opravdu každý typ má úplně potřebu jiného stravování, takže neexistují přesně takové poučky, tak jak ty říkáš, v sexu, v hadrách a dokonce ani ve stravování. A já jsem teď, protože jsem zjistila, že ten můj typ, jako my rebelové, nemusíme mrkev, to už teda můžu říct úplně plácnu tady, jako že to tak fakt je. A já si pamatuju jako dítě, protože moje máma měla stelený a šedý zákal, má ještě do dneška, a jako dítě už jsem mi říkala, maminko, vem si mrkvičku, protože ty potřebuješ na očička, chápeš? To jako pětileté dítě se mi cpala tu mrkev z toho mého talíře, protože jsem jim nesnášela. Tak si představ, že to je úžasný, že? Ale my to víme, jo, my to víme, akorát ta společnost nás totálně zavře do nějaké krabičky. A říkám, v té krabičce buď a nevyčnívej a neprožívej a nehledej sama sebe, nebuď autentická, protože ti za to budou být, jo. A to s tím oxfordským encyklopedií jsem dneska řekla jenom z toho důvodu, opravdu ne, že bych se tím chlubila, já jsem to ještě jako pořád nevěřím, že mě tam fakt uveřejní, ale asi jo. Ale rozumíš, já jsem rebel a přesto tam v podstatě budu, to znamená, že buďte rebelové, buďte avantgardy, dělejte to, co chcete, protože jenom tam vlastně můžeš naplnit ten svůj potenciál. Tak jako ty, kdybys byla v parlamentu, tak si z tebe dneska nějaká troska, jo, která bude prostě dělat to, co se to chce. Protože oni tě vtáhnou do toho pocitu, že dostaneš peníze, takže ty vlastně budeš si říkat, no jo, ale když to nechám, tak jako za co dostanu peníze, jo? Když to si udělá ten úžasný krok, a říkám si ne, já si ty peníze vydělám prostě tím, co mě má. No já to opravdu vnímám, no, že je to taková past, že jo, ještě pak se pohybuješ v prostředí, kde všichni to vlastně dělají, jo? A říkáš si, no tak to bych to taky měla dělat, jo, takhle se to dělá, že jo? A nevidíš moc jiných možností, nevidíš jiný varianty, potkáváš se v podstatě s tím jedním polem lidí, takže tě nenapadne moc alternativ k tomu, jak ten svět a život může fungovat. A samozřejmě v pozdějším věku už se z toho kolotoče vystupuje ještě mnohem hůř, jo? Protože nemáš takovej ten experimentální rozlet toho mládí a už máš závazky, jo? Hypotéku, rodinu, Takže pustit to místo a ten příjem je mnohem větší risk, než když je člověk ještě na začátku student a ví, že tak nějak jako přežije, že, jo? Že si může dovolit experimentovat. Ale je to nutnost, jo? Je to nutnost dřív nebo později takový krok udělat a já z povahy své práce potkávám mraky lidí, kteří opouštějí ty dobře placené posty v prestižních mezinárodních firmách, protože už to nemůžou vydržet. No, a protože už mají takové zkušenosti ve svém osobním prožívání, že nemají tu toleranci tam jako dál ještě chodit a dál to ještě dělat. A teď jeden hezký příklad od muže, on pracoval pro firmu, která měla něco společného i, jakoby, že dostávali zprávy od tajných služeb a tak, jako bylo to strašně tajné zaměstnání, nesměl nic kolem toho říkat. No a on prošel naši školu masáží a bodywork a tady po těch zkušenostech on už prostě nedokázal tu práci dělat, že? Protože on byl velmi vnímavý a říká, mě to tak drtí, jako já se předtím nedokážu zavřít před těma zprávama, který jako nutně procházím, že jo, z povahy své práce, ale já už na to nemám, abych s tím byl takhle v každodenním kontaktu a díval se na to, jo? Takže to byla velmi dobře placená práce a prostě jí cítil, že ji musí opustit, jinak to nevydrží, jo? Že to byl tak drsný kontakt, ale je smutný si uvědomit, co všechno často jako dokážeme vydržet, že se zapouzdříme
a jdeme. Jo? A až nějaký, já nevím, životní naléhavý situace a tragédie nás proberou, že teda jako fakt něco musíme dělat. Přesně, a většinou je to až nějaká velmi závažná nemoc, nebo, ale je škoda to takhle daleko nechat dojít, jo. Protože přesně, vlastně já to říkám dneska, proto jsem čas to, co říkám zase já, že se nemůžu bavit s rolema, jo, že mě ta role strašně jako u toho druhého je jako kdyby, já nedostávám zpětnou vazbu, jo, já jako kdyby mluvím s něčím, jako kdyby mluvila se sochou, jo, protože vlastně mě to vadí. A nemám to vědomě, nemůžu to vědomě ovládat už, jo. A je to o tom, že vlastně to, co si říká tady o tom člověku, je úžasné, protože vlastně on, když se otevře, tak vlastně otevře to svoje já a teď už se kolem sebe věci, které mu budou příjemné. A všechny ty negativní zprávy, já se nemůžu vůbec na nic koukat, jo, protože v tu chvíli je mi zle. A vlastně člověk, který se otevře, tak vlastně on přestane ty zprávy vyhledávat a může změnit, to je totiž ještě tak famózní, že může změnit kolem své okolí, protože vlastně já to cítím třeba u svých dětí, které se mnou jdou úplně tak nevědomky, ale jsou najednou daleko pozitivnější, než vůbec byly. Jo? Všichni mi tátelé kolem, včetně mé maminky 87 leté, já úplně cítím, jak s ní jde úplně ta pozitivní energie. Ona je vždycky ráda, když přijedu. A taky úplně samozřejmě nabiju. A já vlastně tam vůbec nemusím dělat, já tam kolikrát sedu a píšu, jo. Ale ona je tak jako úplně, jako je cítit, jak ona vyroste, jak je šťastná. A to je vlastně to, že když člověk se otevře a najde sám sebe, tak vlastně on už potom nemůže, on už nevyhledává a přestane se obklopovat věcma, které nám ubližují, jo. A vlastně naší se to na děti, do celé rodiny a jako paradoxně je, a pak se to přinese do našeho státu, že? Protože vlastně náš národ je úžasný a tady to, co nám předkládá ta společnost, tak vlastně nás likviduje, jo? To je velmi likvidační. Takže tam stačí opravdu vnitřní autenticita a kolem se mění úplně, jako úplně všechno. A ještě to, co se mi strašně líbí, právě to, co děláš ty s Richardem, že vlastně to tělo, protože když ten zážitek, já to vlastně... Já si vzpomínám, jak jsme oblíkali tvého muže a jak jsem přes něho, jestli už si pamatuju, jak jsem přes něho přehodila ten šál a jak on stál a teď říká, já to cítím v těle. To je energie, kterou to je právě úžasné, že když to člověk cítí v těle, vlastně tam už není uniku. To už prostě musí být autentický, protože si uvědomí, jak je mu dobře. Je tak, no, proto mě to dává velký smysl, co děláš, protože i to oblečení pomáhá k těm tělesným prožitkům, jakože uvolňuje, když jsi správně oblečená, tak ono ti to uvolní tu tvoji přirozenou tělesnou energii, jo, která se ti rozběhne a vlastně to pomáhá k tomu, co já tak propaguju a to je to vtělené prožívání, jo, že cítíš skrze svoje tělo. A když jsi v blbých hadrech, tak to máš tlumený. Tak je to jak skafandr, jo? Já, kdybych se navlíkla do něčeho, co je úzký, těsný, prostě umělý, no tak mě se to tělo povypíná, jo? A zase jiný tělo v tom úplně ožije, naběhne, rozproudí se prostě a cítilo by se nešťastný v něčem, co je volný a pohodlný, jo? Takže ale já kdybych neměla džíny, tak já se zblázním, jo, já prostě nevím, že v tu chvíli, já mám pocit, že jsem úplně prostě, já přestávám žít, jo, to je právě úžasné, že vlastně, a ještě se mě teda líbí na tobě velmi, že ty jsi tak jako kdyby umírněná avantgarda, oni se spousta avantgard vždycky se strašně lekne, jako to musím batiku, já říkám, ne, nemusíte, prostě tam jde jenom o to přesně nacítit si ten styl a jako ty si sama potom už vybereš, jestli budeš mít takové šaty takové, nebo jestli budeš mít něco jiného, ale já si myslím, že ty velmi dobře cítíš jako tu, jako ty hadry cítíš na sobě, jo, to, co, jako, přesně jak jsi říkala, potřebuješ jenom, aby to bylo volné, aby si v tom dýchala, že nechceš úzké věci, ale těch variant je milion, jo, to se mi právě na to líbí. No, přesně, jako určitě, já nejsem ta avantgarda, která ani v batice už se necítím dobře, jo, natož pak nějaký formy jako dready a tak dále, takže a je jasný, že jako v každém tom typu je zase celá škála různých možných vyjádření, že jo, ale jde o to pochopit ten základ a v tom už si to zase zjemnit pro sebe a pro ten svůj styl
A mě to fakt jako vyjasnilo dobře, jakože to zvědomění, už jenom, že jako umělý ne, nepohodlný, škrťavý ne, protože já to fakt nikdy nenadám, jo. A mám kamarádku a ta potřebuje těsný, obepnutý, sexy prostě, jo. Je úplně jedno, že to je nepohodlný, ale jí dává tak dobrý tělesný pocit, že já nevím, jí vynikne silueta, nebo to, já bych se v tom utrápila, jo. Takže tady je vlastně to, kde ti to oblečení tříbí i tvůj tělesný prožitek, jo, protože my skrze to nějakým způsobem se víc rozvineme, anebo naopak tlumíme svoji přirozenost, když se špatně oblečeme. To byla asi hvězda, to máš asi buď hvězdu nebo rebelku. Hvězda. Vlastně, říkám pro boha, holky, ne, noste boty na podpatcích, protože v podstatě mějte rádi své nohy a své zdraví, kromě hvězd. Prosím vás, hvězdy noste 10 cm. Jo, to úžasné. A krásné je ještě jedna věc, která si myslím, že má velmi přesah ještě, protože jednak vlastně se člověk začne cítit dobře v těch hadrách a pak vlastně ten, jak jsem říkala, že ten pocit se přenáší, jo, že vlastně ono nám to, jako ono se celé to naše, to náš život dokáže fantasticky změnit, jo, to se mi právě strašně líbí. A přesně jak říkáš, tam je vlastně o to uvědomění toho stylu, jde o to uvědomit si, kdo jsem. Jo, protože já jako rebelka, když mám na sobě šedý svetr a šedé tričko, já vypadám klidně jako ležerka. Tam je to velmi, já taky spousta, některé, jedna žena mi napsala, že byla zklamána, že v mé knize nejsou obrázky. A já jsem si říkala, holka zlatá, a já jsem mi to potom i napsala. A říkala jsem si, holka zlatá, kdybych tam dala 6 obrázků, tak vy, jak vás znám, tak budete chodit do obchodu s tou knížkou a říkat tohle, jo. Takže to nejde. Prostě vy si to si to musí nacítit, tak jak ty to umíš nacítit sama. Tak ty ženy to taky musí nacítit sami, prostě objevit to, jako co mě sluší, co ne. A většinou každý, kdo už potom ví, že je avantgarda, rebelka, romantička, prostě okázala, tak ona už ví, co jí sluší. Ona si to už jako, tam potom už je to ta cesta rychlejší. Já si myslím, že to tak bude i v tom sexu. Že vy, když ty s těma lidma takhle pracujete a otevřete je, tak vlastně pak jsou všechny poučky, jdou do koše, protože oni si najdou to své. Přesně tak, no, to si úplně trefila kladívko na hlavičku, hřebíčku, jo, protože tam, o co vlastně přichází taková sebejistota, jo, ta jistota, kterou máme, když jsme ukotvený v sobě sama. A pak už nemusíš chodit a ptát se a číst jako různý poradny a časopisy a tak dále, protože na spoustu věcí znáš otázku, jo, takový ten výsledek, jako vždycky cítíš v sobě. Já přemýšlím, jak teď přinést nějakou inspiraci, když se bude dívat někdo a říká, no jo, ale tady Táňa říká, mám si to nacítit, a jak to mám cítit, jo, tady se tolik mluví o cítění, ale já nic necítím, já nad tím prostě přemýšlím a jako já vlastně nevím, jako jestli je to tak nebo tak. A já si myslím, že zase je tam jako velký podíl toho společenského výcviku, který my dostáváme, který nás velmi vede pryč od toho cítit. Jo, že my od malička procházíme tím, že nám že říkají, neřvi, nedělej tohle, nedělej tamto, vlastně musíš mít jako důvod pro svý pocity a i později, když už jsme chytřejší, tak se učíme rozumně promlouvat o tom, co cítíme, že vedeme o tom rozpravy, to je takový ten psychologický, v partnerství je to hodně populární, že si tak jako psychologicky popovídáme o tom, co jeden prožívá, co druhý prožívá, aha, já ti rozumím, takže ty to máš takhle, jo, jo, ale je to velmi z hlavy. A páry, který tyhle konverzace znají, tak sice ví, že si třeba jako porozumí, ale nemají takovej ten pocit štěstí a spokojenosti. Jo? A my jsme trénovaní na rozum, logiku, jo? Zdůvodnit věci, věda je jakoby mega, jo? Kde ty potřebuješ racionálně uchopit ty svoje řešení. I v té sociologii jsme to měli, že jo? Nemůžeš říct prostě já to takhle cítím, ale musíš proto udělat důkazy.
a my jsme vedení naší pozorností ven ze svého nitra, ven ze svého těla a k rozvíjení abstrakce a logiky, racionality, zaměření na cíl, což jsou úžasné kvality a my je potřebujeme, ale musíme to mít vyvážený tím kontaktem se svým nitrem a i s tím jiným, že jo, a s tím chaosem a s tím plynutím. A pokud nějaká žena a nebo muž teďka si říká, ty jo, já to fakt necítím a pro muže bývá mnohem těžší to cítit samozřejmě, protože muži jsou ještě víc vázaný tady na ty abstrakce, racionality, pohled, a kdežto ženy spíš spontánně vnímají skrze tělo a cit, tak jak to vlastně najít, jo? A úplný základ prostě k rozvíjení cítění je, že my zaktivujeme víc svoje tělo, což jde výborně skrze dech, prohloubení dechu, protože když chceme víc cítit, musíme dýchat. Naopak, když se nám děje něco nepohodlného, nepříjemného, tak my spontánně tlumíme a zadržujeme svůj dech. Jo, to je spontánní reakce, jak se uchránit od toho, že cítím něco, co cítit nechci. A jakoby dáváme pokličku na to naše vnímání. Takže dech je první věc, jako vlastně kultivovat a vnímat volnost dechu a pohyb. To znamená i jako sledovat svoje tělo a jeho pohyb a dávat mu prostor. Protože zase, když je něco nepříjemného, my tuhnem. Jo? A tady ten opak je, že my se rozvíjíme do toho pohybu, že záměrně, já nevím, vlníme svým tělem a cokoliv, co udržuje v takový jako pohyblivý kvalitě. A to samozřejmě může být i tanec nebo nějaký druh sportu, cokoliv, že to zase komu sedne. Tak to jsou základní dva momenty, které v nás rozvíjí to, že něco cítíme. Jo? A je velmi častý, že lidi, kteří prochází nějakou náročnou situací, životním traumatem, tak oni nechtějí dechat, nechtějí se hejbat. Nedej bože, aby tančili, jo? Protože to všechno v nich zvedne ty pocity, které jsou nepohodlné a bolí. Ale my je potřebujeme. To je tak důležitý, že my potřebujeme i konfrontaci s tím, co bolí. Ne proto, abychom se trápili, ale proto, abychom to vyjádřili a vypustili. Abychom to jako nechali odejít z těla ven. Protože je vidět třeba na dětech, že malí děti, ty ještě nemají ty sebekontroly, takže co se jim děje, to oni vyjadřujou. A jak to vyjádřejí, tak to pustějí a už mají zase prostor pro něco novýho. A většina žen v dnešní době si potřebuje tuhle kvalitu znovu osvojit. Vlastně být taková jako takový průtokáč na pocity, aby jsme je v sobě nedusili a nezadržovali. A když se naučíme tímhle způsobem přijímat, jo, protože tam je první přijmout ten svůj pocit, že mnoho žen si říká, no jo, já cítím vztek, no ale na to vlastně nemám právo, protože já nevím co, jo, nebo já se cítím smutně, ale to by se nemělo vyjadřovat, tak já to vydržím. Jo. A to je tak toxický. Jo. Takže první krok k tomu, abychom víc cítili sami sebe, je, že si dovolíme ty pocity, které máme mít, s láskou je přijmeme a volně je vyjádříme. Nebudeme si to schovávat pod pokličku, ale dáme to ne tím, že to pojmenujeme, ale prostě necháme to tělesně být. Takže když zuřím, tak zuřím. Když je mi smutno, tak brečím. Jo, jako vlastně mít tam i ten tělesný výraz a ne tak... Víš, díky tomu, co jsi udělal, tak jsi mě opravdu naštval. Jo? A samozřejmě mnoho párů vede takový konverzace, kdy ta žena se snaží působit jako rozumně, nechce toho muže vylekat, jo? A je to tak ničivý pro to partnerství, protože buď to on odejde, že se s ní nudí, protože chlapi potřebují tu ženskou živost, že jo? A když nemá žádný emoce, tak nemá ani vášeň v sobě a v sexu to taky stojí za prd. A nebo odejde ona, protože už to v sobě tak dusí, že už to nemůže vydržet a on si říká, ty vole, co se to děje? Jsme měli takový hezký vztah, jako? Ne, jo? No a ono to zní vtipně, ale to se děje dnes a denně, jo? Takže to je taková chybná interpretace kolem emocí v naší společnosti a obzvlášť ve vztazích, že jo? Tak když jdeš jako na úřad, tak se tu a tam vyplaví nějakou tu emoci spolknout, jo? Ale v intimních vztazích
pane bože, jen to ne. Jo? Tam ty emoce musí proudit a musí proudit skrze tělo, ne skrze toho, že budeme hlavíkovat a povídat si o tom, co jeden a druhej. No a tam, je, tam se odblokuje to, že já najednou cítím sama sebe. Jo? A tam začnu nacházet ty odpovědi a budu vědět, jestli se v tomhle oblečení cítím dobře nebo špatně a budu vědět, jestli se v té práci cítím dobře nebo špatně a budu cítit, co bych měla dělat místo toho. A to je přesně, já navážu vlastně, že některé ženy mají takovou obavu, jako, no a když budu ta ležérka a budu chodit v tom šedém, jako třeba já, tak a ti muži mě nebudou, jako, a nebudou mě vyhledávat a já si pak nenajdu toho partnera. A já se vždycky strašně směju, protože si říká, holky moje zlaté, ale ležerní ženou bude chtít určitý muž. A ten nebude chtít okázalou, protože okázalou bude chtít jiný muž a ten bude mít jiné předpoklady. Takže vlastně ty ženy mají pořád pocit, jako já ale musím vypadat hezky, elegantně, namalovaná, nalíčená, učesaná, aby si mě muže všimli. Ale když já budu si hrát na okázal, tak ten můj partner, kterému bych se já líbila se svojí energií přirozenou, tak on po mně ani nemrkne, protože on prostě nebude chtít takovou třeba jako zmalovanou havlíčkovou, on by chtěl havlíčkovou v džínách, nebo s tím chodit to horách. To by koukal potom, co? Až by to no prasklo. Jaká jsi doopravdy. A to je právě to, že my třeba ze začátku zahrajeme tu roli úžasnou, že prostě se tvářím jako ta hodná a krásná, úžasná a krásně oblečená a prostě spokojená. No a pak to praskne, že? A jako hlavně zase s tímhle tím obalem nelze mít kvalitní sex, jo, protože v podstatě zase to, že vlastně kvalitní sex, to znamená prožitek vnitřní ve spojení s tím partnerem, můžu mít jedině autentická a mám autentického partnera. Jo, takže to je přesně. A díky ti za to, že vlastně poradila těm našim divačkám, asi teda tady může, budeme mít málo, ale to dýchání, protože to je super, super věc a jako nacítit to tělo. Jo, protože vlastně já si totiž, jak se říká, že my rebelky jsme dřevorubci, ale já to tak úplně nemyslím, protože třeba si já opravdu velmi ráda tančím a vždycky jsem tančila a ta emoce se v tom tanci dá úžasně vyjádřit. Jo? Takže já si myslím, že i rebelky jako mají taky své vyjádření přes tělo a všechny je mám. A krásné ještě vlastně bylo to, co jsi řekla o těch ženách, protože vlastně my ženy jsme velmi emotivní a v momentě, kdy ty emoce zavřem, tak jsme nic. Tak jsme prostě úplně ztracené. Že muži jsou tady od toho, aby vlastně, a já to říkám i na seminářích, a myslím si, že budete říkat úplně to tež, protože vlastně člověk, který to cítí, tak už ví, že to tak je. Žena je nadána obrovskou intuicí a ta intuice přichází v autenticitě. To znamená, když jsem sama sebou, tak vlastně jsem napojena. Já vždycky říkám, ideálně je sprcha ráno při probuzení. Vždycky vám tam chodí informace, jako kam dál, jo? Protože ta duše vlastně jako propojí a tam přijde. A muži tohle to nemají. Oni jsou více rozumoví, samozřejmě, protože jsou víc yangoví. A oni potřebují ženu, které budou věřit. Takže ideální spojení je autentická žena, která přijímá emoce, žije emoce, nestydí se za ně, prostě jako, jo, ať to jde v těch cyklech nebo kdekoliv a pořád je sama sebou, cítí to. Protože v tu chvíli vlastně je velmi inspirativní pro svého muže, kterému může poradit. Protože muži nejsou napojeni na intuici, oni to mají těžší, ale oni to nemají těžší. My jsme takhle vlastně postaveni do té role, aby vlastně jsme se doplňovali my, nejsme každý stejný, že? Takže muži mají jako moudrý muž, když naslouchá intuici své ženy, tak je to úžasné partnerství a vlastně tak to jde tak dál, že vlastně nejenom, že mají úžasné partnerství a spokojenou rodinu a umí vychovat nebo jsou jim inspirací dětem, ale vlastně ten muž dokáže jako teď strknu úplně jako racionálně vydělat spoustu peněz, protože vlastně ta žena umí poradit, jo, a vlastně když se takhle propojí, tak vlastně tam teprve přichází ta hojnost, že? To mi úplně mluví z duše, no, to jsou informace, kterými bychom měli dostávat už tak na základní škole, jo, prostě nauka o mužích a ženách. A jak říkáš, že nám ženám je dáno mnohem víc vnímat jako z toho prostoru
ať už je to takhle, jak říkáš, nebo z vagíny, z dělohy. Jo. Indiáni třeba říkali ve své šamanské tradici, že děloha ženy je mikrokosmos v makrokosmu. A to bylo zdůvodnění, proč ty ženy tolik věcí vědí, i když o tom nemají jako ty logické informace. Jo? Protože oni to cítí, že oni mají odraz toho, co je kolem ve svém těle, a proto mají všechny ty informace z prostoru rovnou. Že jo? My tomu říkáme ženská intuice. A každá žena tohle má, jinová, jangová. Prostě jenom stačí se té kvalitě otevřít a důvěřovat tomu. A přesně jak jsi řekla, no, moudrý muž tohle respektuje a čerpá z té intuice ženy. Jo? A začne důvěřovat i těm jejím informacím a neptá se jí, proč, zdůvodni mi to, jo. Protože to zdůvodní... Kdo ti to říkal? No, to jsou maličkosti, že jo, to jsou věci typu, pojď, zastavíme tady na té pumpě a koupíme vodu. Ne, zastavíme až na té příští pumpě. No a žádná příští pumpa už není, že jo. A jak jsi to mohla vědět, že je to poslední? No já nevím. No, to my nevíme proč, ale my víme, že... Jako ten, pak ten muž, když dokáže být jako protivný na tu ženu, tak on ji opravdu může devastovat, protože my to opravdu nevíme. My nevíme, prostě to je jenom informace, kterou mi řekneme a prostě ten muž ji má respektovat, protože my víme, že to tak je, ale odkud jsme tu informaci dostali, že? A nemůžeme ji popsat. Ještě já mám jedno takový zajímavý téma, se kterým se setkávám hodně u sebe na kurzech párových, že hodně těch párů řeší ten yin a yang v tom mužsko-ženském pojetí a pochopitelně v dnešní době je tam řada žen, který jsou jako, mají víc toho yangu v tom páru a jsou strašně přetížený a muži mají víc yinu, jo, to je to prostě ten typ ženy, která zařídí, je na ní spolech, utáhne, vykoná, že jo. Pak jsou to i ty praktické věci kolem domácnosti. A ten muž je spíš tou jako citlivou, emotivní složkou. Je s ním legrace, ale nedá se mu svěřit něco zodpovědného, jo. A většinou tohle přichází formou stížnosti, protože ta žena je unavená a ten muž je bez cíle. Jo, jako, on je vlastně taky unavený, protože nemá žádný životní cíl. Což je, já tomu říkám, takový nešťastný model depolarizace. Sice je určitý procento párů, kterým to vyhovuje, a tam bych pak vůbec nic neměnila. Jo? Ale já mluvím o lidech, kdy ta žena říká, já, mě to nebaví, já jsem z toho tak strhaná. Jo? A ten chlap vlastně taky říká, mě to nebaví, já nevím, proč bych se jako budil po ránu a nebo si snažím najít nějaké dobrodružství, prostě, abych se jako zabavil, jo. A to je ta nezdravá míra té mužskosti a ženskosti, která je vlastně naopak. A jsou to taky ty slupky, že ty ženský se naučejí to, i když jim to nevyhovuje. A ty muži se zase naučejí potlačovat takovou tu svoji přirozenou dravost, sílu, že jo, tu agresivitu, která k mužství patří, a tak to někde odložej, protože jsou hodný chlapeček a maminka by se zlobila a paní učitelka by se zlobila, jo. Takže ty chlapy ve výsledku mají pro sebe nezdravou ženskou energii a ty holky zase nezdravou mužskou energii, protože se vycepovali, že jo, naučili se zatnout zuby, jo. A teď by mě zajímalo, co na to vlastně řekneš ty z pohledu těch jinových a yangových žen, jo. Že jestli je to pro ty yangový celkově jednodušší a jak vlastně tady s tím? To je super otázka, to je skvělá otázka. A vím, že to obrovskou spoustu žen zajímá. Já jsem yangová a jsem velmi yangová a jsem velmi rychlá a jsem velmi, jako nechci říct teď chytrá, ať to nezní blbě, ale já opravdu, protože mě ten mozek velmi rychle funguje, takže já dokážu velmi rychle najít řešení, dvě řešení, možná tři řešení. Já to znám už, mě je dost let na to, abych věděla, co mám. A když jsem opravdu byla přesně tahle ta žena, která zařídí, zajde, říct, ale jsem říká, a dost. A dneska si vlastně začínám obrovsky užívat toho, že jsem žena. To znamená, já unesu nákup, unesu, zvládnu žebřík, zvládnu tohle a říkám, prosím tě, dones.
odej. Nebudu to dělat já jsem žena. Tohle to učím všechny ženy, všechny, bez rozdílu yin-yang, jakýkoliv, ať je to romantička nebo sportačka. My jsme ztratili tu, ale víš, ztratili. Oni nás to naučili maminky, protože maminky naše, obzvlášť 50. 60. letech, to bylo ještě pořád 70. let, a je jedno, když jsme se narodili. Před je to generace našich maminek, které prostě museli obrovskou spoustu věcí zvládat, a ti chlapi leželi u televize, protože neměli vnitřní motor, nemohli vlastně, on ten komunismus chlapům jako zakázal tvořivost. Oni nemohli být kreativní. Chlap má prostě stavět dům, má vymýšlet projekty, má být aktivní, a to všechno vlastně ten komunismus zakázal, protože vlastně on nechal chlapy zahnívat u televize. A teď vlastně my jsme se to všechno naučili od svých rodičů. A je to obrovská chyba, že musíme přetransformovat to myšlení v hlavě a říct si, aha, já jsem žena a ty jsi muž, to znamená, prosím tě, dones, zařiď, udělej, zajeď. Jo, protože já jsem žena, já se budu starat o děti, já se budu bavit, já tě budu bavit, jo, protože vlastně my jsme ženy, které se mají radovat. Já vím, že to, jako, hele, já jsem si to zažila, já už jako mám za sebou opravdu tady tyhle ty fáze. A nejkrásnější fázi, kterou já jako ve svém životě zažívám, je opravdu žena, je fáze ženy. A fáze je nejkrásnější. Takže ať je to jakákoliv jangovka, i kdyby dělala ředitelku banky, ředitel, i kdyby dělala supermanažerka, ona má právo přijít domů a říct, jsem unavená, jo, může, když jí baví vařit, ať vaří, ale prostě ať její manžel opravdu dělá všechny tyhle ty věci, ale my se musíme nejdřív naučit ho o to požádat. Ono, to je jo, když to nikdy nedělala, tak řekni najednou chlapovi, hele, tak já ti dám seznam a zajed nakoupit, jo. Prostě tě vždycky nakoupí. No tak dneska nakoupíš ty, protože já prostě potřebuju odpočinout. Zařiď to, jo, servis, všechno kolem auta, to jsou věci, které vůbec nemá dělat žena. My se to musíme naučit, my jsme to nevěděli. A je opravdu jedno, jestli jsem jinová nebo jangová. Já jsem, jak říkal znovu, já jsem jangovka úplně echt, jo. Ale přesto je obrovská spousta věcí, které nedělám a dělat nebudu. A v momentě, kdy je to těžké, já jsem se dokonce přistihla, protože já žiju se svým synem a my bydlíme spolu, protože můj Matěj je jiný, on je nezaředitelný, jako my jsme taková zvláštní rodina, a já jsem nesmírně ráda, že ho mám. A já jsem se dneska přistihla, že jsem schopna ráno, když jedu na seminář někde v 8, tak zakřičet nahoru, protože on bydlí nahoru. Matěj, pojď mi otevřít bránu. Rozumím, jak je to osvobozující. On má práci. A já jako žena prostě sednu do auta, mám otevřenou bránu, nemusím se obtěžovat tím, že ráno, že musím zastavit. O, dobře, rozumím, že máme ráno na... Co nám politíká, to budeš ty. Takže nemusím se obtěžovat tím, že mě to obtěžuje a já můžu s tou grácií té ženy, která je nalíčená, hezky oblečená, voňavá prostě a jedu někam, tak já prostě vyjedu v tom autě, mám úžasný pocit. A on má úžasný pocit z toho, že vlastně dělá tu práci, kterou bych neměla dělat já. A to se musíme naučit. Je opravdu jedno, jestli je to jinovka nebo jangovka. My jsme ženy a žena je úplně pořád totéž. Je to pořád totéž, je to křehké, nádherné, báječné stvoření, která je tady proto, aby ji muži rozmazlovali, aby se o ní starali, aby ji hýčkali, aby ji nosili na rukou a aby dělali věci, které ta žena chce. Protože ať to nebo nechce, my jsme tady ty, které rodí, které se starají o děti a to je prostě role, která je nade vše. Takže vlastně my máme hýčkané a rozmazlované. Co říkáš? To je nádherný, co říkáš. A myslím, že je to ještě o to léčivější právě z úst tý, jak říkáš, jako totální jangovky, jo? Že u těch jinových tam je to jasný, jo? Že ty to mají tak jako bez práce, dalo by se říct, nebo jenom jako opráší ten jin v sobě. A samozřejmě mnoho jinových žen bojuje s tím, že si nasadili ten jangovej krunýř, jo? Který k ním nepatří už vůbec. Ale je, myslím, velmi léčivý pro tu spoustu jangových žen slyšet, že
ten muž by měl být ještě větší young, než je ten jejich young. Ve smyslu toho prostě postaram se a muži to potřebujou, že jo? Protože oni se jinak cítí slabí, zbytečný, nemají energii. Jo? A tohle by ženy měly pochopit, že jejich muž čerpá energii z toho, že je může opečovat, že je může na těch rukách nosit. Jo? A máš pravdu, na to tak, že se to otočilo, že ženy začaly nosit na rukách muže a je to špatně a nikomu není dobře v tom, že jo? Ani ženám, ani mužům. No. A jako co je úžasné, že třeba já dneska, já nevím, když potřebuju odnést, hodit do auta třeba, já nevím, dvě ty velké, ty balené vody, tak já jsem schopna opravdu zastavit někoho a říct, prosím vás, pomůžete mi s tím? Víš, jak oni mají rád? Jo? A tohle to ještě doporučím ženám, když to neumíte vzhledem ke svým mužům, tak to zkoušejte na těch cizích. Jo, přesně. Jo, aby si to vyzkoušeli, aby to bylo v krámě, prosím vás, pomůžete mi, sundáte mi to, je to vysoko, já to neunesu. Jo, a jako když si to takhle naučíte, tak vlastně moje ženy, protože já to jako teď pracuji s těma svýma studentkama, které už tady tohle vidou a už to umí, a jako tam se nesmírně otočila energie a opravdu protočila energie. Oni najednou, prostě on najednou jde a říká, hele, mě ty muži pomáhají sami, mě nosí kufr, jo, že my jim to dovolíme. Jo, my musíme tak vnitřně změnit něco v srdíčku a říct si, jo, já jsem žena. A, jako, a v tu chvíli vlastně ty muži kolem a vlastně my jim tím dáváme sílu, jo, to je právě paradox, že my jim myslíme, aby jsme jim šetřili, my si myslíme, chudák, on toho má hodně, jo, tak já mu to teda jako já zanesu, donesu. Usnadním mu to, no. A tím mu vlastně odebíráme energii, tu mužskou krásnou, takže místo, aby jsme měli doma fakt chlapa, tak máme v podstatě takovou trosku, jo. No, a víš co, já jsem viděla manželství, kde ta žena právě mu takhle usnadňovala, že on to má hodně, tak já to zařídím, o to se postarám, o domácnost se postarám, že jo, včetně technických věcí, o děti se postarám, jídlo zajistím a nic po něm nebudu chtít, protože on toho má hodně. A samozřejmě tenhle muž, bohužel, dříve nebo později si najde ženu, která je přesně jako... pomohl bys mi tady s tím. A ty jsi tak úžasný. A mohl bys mě prosím tě vyzvednout. Jo? A oni jsou úplně šťastní, že můžou konečně naplňovat tu svoji životní roli. Jo? Takže tohle je veliký upozornění pro všechny pečující manželky. Ať se pro Boha nechte se opečovávat, nebo to za vás udělá nějaká jiná. Jo? To je potřeba toho muže starat se o ženu a vidět, jak ona kvete prostě díky té jeho péči. A pak totiž je, a pak to ještě funguje tak, že v momentě, kdy ta žena opravdu začne být ženou a ten muž mužem, tak pak to musí se daleko lépe fungovat v sexu, což vlastně zasahuje do tvé profese, ale nicméně si myslím, že takhle to musí fungovat, protože muž nerad spí s nějakým chlapem, že samozřejmě, pokud je normální. No, určitě, přesně, jo, protože že jo, ten sex zase, ohromná žába na pramení sexuální vášně jsou ženský potlačovaný emoce, jo, a samozřejmě tahle výkonnost, o které se bavíme, souvisí s potlačováním emocí a s tím, že ono to mění i tu, jakoby to fyzické nastavení těla, jo, kam přichází tuhost a napětí, protože žena, když má moc té maskulinity v sobě, tak stuhne, to tělo je přetížený, zatuhlý, tvrdý, no a s tím se samozřejmě blbě miluje, jo, a naopak takový jako měkký, rozvláčnej muž, no to je taky špatně, jo, to není jako zajímavý, prostě jsme špatně v tom. A tady nějaký, já nevím, že jo, genderová rovnost, no máme stejné tělo? Nemáme, že jo, ten úplný základ sexuality je o tom, že žena přijímá a muž proniká. To je úplně jiný životní prožitek a nepatří jenom do sexuality, ale do všech dalších oblastí života. Že vždycky to byly ty muži, který mají tu penetrující kvalitu, že oni fakt jako rádi dobývají ty území a staví ty mrakodrapy, které propíchnou tu oblohu prostě. To ženy úplně neláká prostě. My nemáme tu potřebu jako udělat největší mrakodrap na světě a dobít největší území. Ale je to ukotvený už v
tom našem tělesném nastavení, jo? Kdy my jsme jako vlastně ten receptivní element, přijímající, a ten muž je ten, kdo proniká. Takže to, že se učíme být stejný, je samozřejmě vychýlený nějak. A v tom sexu, tak. Ženy potřebují zase rozproudit svoje pocity, což začne dodávat tu vášeň, tu živost do sexuality. A ženy taky rostou skrze tu péči, jak jsi říkala, skrze jako vlastně radost, potěšení, a muži rostou skrze výzvy. My to máme ukotvený i v pohádkách, že jo? Vždycky ten princ jako procházel ty těžký úkoly, který mu dala ta žena, a jemu to dělalo nesmírně dobře a ještě skrz to vyrost. Jo? Ale žena, když je postavená před řadu obtížných životních situací, tak z toho často onemocní, jo? Že jako vlastně i ty naše reakce jsou často jiný. No, takže to, je to z mýho pohledu velmi důležitý si v dnešní době uvědomovat a ctít to, že nejsme stejný a že řadu věcí prožíváme jinak, potřebujeme vyjadřovat jinak a milovat ten rozdíl, protože ten vytváří tu šťávu mezi náma, to, že to jiskří, to, že se přitahujeme, to, že je to zajímavý a že se můžeme milovat a doplňovat. Jinak jsou to kamarádi a spolupracovníci. A je to přestává tam být ta jiskra, která je nutná ve vztazích. Hele, super, jako, já si myslím, Denisko, že jako, hele, jako je, my jsme se dlouho neviděli, což je přesně ten for, jakože prostě, jak to bylo s těma ženama, co jsme neviděli po 20 letech, ne, já už nevím, tak přesně takhle, jako vím, že bychom si mohli jako spolu povídat dlouho a dlouho a určitě se na nějakém webináři zase musíme potkat, protože to naše téma je velmi blízké, společné a léčivé. I tvoje, i moje práce je velmi léčivá. A já si myslím, že dneska už vlastně jsme část tématu vyčerpali. Budeme se těšit na příště, zase se určitě někde potkáme, protože se mi s tebou povídá velmi dobře a já si myslím, že ženy to velmi zajímá, to, o čem tady dneska povídáme. A já, protože tady máme ještě otázky, na které musím odpovědět, a ať to nemáme 3 hodiny, teda, což mě vůbec jsme obě dvě krásně upovídáme. To je tím, že tu práci máme rádi, jo? Že vlastně o ní opravdu umíme mluvit, ne proto, že bychom si to někde nacvičili, ale že vlastně si zase pracujeme obě dvě s intuicí, to znamená, že vlastně když mluvíš ty nebo já, určitě vlastně je to fáze, kdy promlouvá intuice. Takže mě se s tebou nesmírně dobře mluví, ale jako já musím ještě udělat ty otázky. Ano, jo. Já ti moc děkuju, byla jsi prostě úplně úžasná, já si myslím, že jsi velmi inspirativní žena a mně se na tobě velmi líbí, že si jdeš za tím svým, že máš svoje oblečení, že se nedáš, že jsi úspěšná v tom, jo? Protože vlastně spousta žen, třeba právě těch jinových, vždycky říká jako, no a co, to mám jako, teď jako se starat o děti a jenom vařit, ne. Právě jsi úžasně inspirativní, protože ať jinová, tak vlastně pracuješ na tom, co tě baví, co ti přináší radost a co přináší radost těm ostatním. Já ti moc děkuju za pozvání a taky se mi moc hezky povídalo s tebou. Některé věci, jak kdyby si učila u nás na kurzech, že tam je fakt velká rezonance jako toho, co přinášíme. A posluchačkám, divačkám přeju, ať mají co nejkrásnější a nejzábavnější cestu v tom jako rozvíjení sebe sama a té svojí podstaty a skrze to i předávání těch darů, který v sobě každá máme a někdy jenom čekají na to, až se rozvinou a i cítit takovou tu sebe důvěru v ty dary, který mám a který můžu dát. Nepochybovat o tom, i když to není třeba to, co mi tlačí společnost, ale objevit to svoje a s láskou to přijmout a nechat to proudit do světa. Ať už ten svět je rodina nebo 10 000 prostě zákazníků, tak to udělat tou svojí formou. Měj se moc krásně, já se loučím a těším se zase někdy na viděnou. Ahoj. Já si taky loučím. Moc ti děkuji. Ahoj, krásný večer. A
Takže já si myslím, že jsem úplně nadšená, že rozhovor s Denisou byl kouzelný, inspirativní a že jste se dozvěděli zase obrovskou spoustu věcí. A já se těším, že se s Denisou zase, určitě jsme se neviděli naposled. I když jsme se fakt neviděli asi 2 roky. Já se podívám, určitě tady teď si uděláme, ještě budeme pokračovat dál ve webináři, zůstaňte s námi. Nejdřív si budeme povídat o dotazech, které mám tady připravené a pak vylosujeme vlastně výherkyně, které dostanou za dnešní webinář knihu. Takže, první otázka, napsala Jana. Zdravím krásného hosta Denisu, Desko, já ji to tak už jako přetlumačím. Ráda bych se zeptala, jestli můžu poznat styl podle toho, co ráda dělám, co mě baví. Děkuju. Jani, díky za dotaz. Teď jsme se o tom bavili vlastně hodinu s Denisou. Je to přesně o tom, že vlastně nacítíte to, co vás baví. A třeba zrovna to, co já jsem teď říkala, že třeba z avantgardy mají léčivé ruce. Oni opravdu velmi cítí v tom dotyku. Oni mají úplně něco jiného, než v těch rukou. Rebelky jsou kreativní, sportovci jsou organizační talenty, elegantní mají potřebu řádu. Jo? Takže vlastně vy opravdu ten svůj potenciál v tom stylu máte. On je naprosto jasně daný. Jo? Tak když projdete vlastně celým tím onlinem, tak vy, já vám opravdu dávám obrovskou spoustu indicí, abyste to objevila a abyste na to přišla. Takže určitě ano. Jo? Další dotaz. Jana? Tak máme druhou Janu. Ne, to je stejná Jana. Ještě jeden dotaz si dovolím. Klid a harmonie ležerního stylu je mi velmi blízká, ale potřebuji to tak ideálně na půl. Půl den aktivita, půl den pasivita. Tak trochu jako když je klid dlouho, tak jsem jak na trní. Může to vypovídat o stylu rebelky? Děkuji. Jani, tak je to zajímavý dotaz, děkuji. Rebelka je kousek dál. Není to už jenom ležerka, ale rebelka a ta pravá rebelka má ty dvě role trošku jinak. No, klid a pasivita, protože klid a pasivitu potřebujeme všichni, ale v tu chvíli už je to vlastně jako kdyby ležerní klid a hvězdná aktivita. Jo, tam najednou ta rebelka někdy má tendenci do té hvězdy, ať v tom oblečení, nebo i v tom svém projevu. Jo, že rebelka dokáže jít do výstředních věcí, může mít na sobě něco, já nevím, jsem třeba nosila fialové vlasy taky jednu dobu, jo, nebo cokoliv, prostě ta rebelka nemá jenom klid a pasivitu, ale má jako něco hodně extrovertního až extravagantního kombinované s tím klidem. Takže když budete hledat, jestli rebelka nebo ležerka, tak aspoň takhle jsem vám poradila. Krásný večer, tak se na tenhle webinář těším. I na vás taky, holky. Pracovala jsem dlouho s ženami a učila je barevnou typologii. Říkala jsem jim, že pokud je zaujme zrovna barva, která není pro ně zrovna ta pravá, ale je třeba momentálně moderní, ať si ji klidně koupí, že z toho neumřou, ale ať za ten hadřík neutrácí moc peněz a koupí si něco laciného. Zahrají si v něm jen jinou roli a stejně ho brzy odloží, protože v něm nesklidí moc pochval. Vidíte to, Táně, také tak v oblasti stylu? Šárka. Díky, Šárko, za skvělý dotaz. O barvách jsme se bavili hodně a souvisí to úplně stejně se stylem. Já jsem léto, nosím jenom své barvy, ale mám třeba žlutou kabelku. Zelenou, oranžovou. Kabelka už není něco, co mám u pleti a tam už je mi to jedno, no, nebo můžu mít žluté boty. Ale to, což je v podstatě třeba teplá barva, jo? Ale co se týče jako styl, ale třeba zrovna ty žluté boty budou rebelkovské. Jo? To znamená, že vlastně já si můžu volit oblečení jenom to, které je moje. Ale znovu, třeba zrovna, jako už jsem to dneska říkala, mám šedý svetr, šedé tričko, mohla bych vypadat jako ležerka. Můžu mít třeba košili pruhovanou, nebo pruhované tričko, budu vypadat jako sportačka. Ty styly se takhle navzájem doplňují, ale vždycky musí být s tou mojí energií. A přesně tak je to u těch barev, že když si vlastně žena koupí něco jenom protože jde pistáciová, kdybych já si vzala pistáciovou šálu, tak
budete okamžitě volat záchranku. Tak hrozně bych najednou začala vypadat. Jo. Takže vlastně podlehání modním trendům já nedoporučuju ani v barvách, ani ve stylu. Jo, takže přesně, a když už opravdu mám nutkání, jakože wow, já potřebuju něco moderního a in, tak přesně, jak říkáte vy, Šárko, což je úplně skvěle, co nejlacnější, aby to prostě, aby mi to nezatížilo rodinný rozpočet. A časem zjistíte, že ani to nepotřebujete. Jo, časem zjistíte, že to opravdu nepotřebujete. Že ta vaše vlastní vnitřní pohoda je pro vás daleko, daleko důležitější než nějaký hadřík, který je momentálně in. Tak, další otázka. Jenom musím tady najít. Dobrý den, mám pocit, že můj životní styl, snažím se vyhovět co nejvíce lidem kolem sebe, mě pohltil, no to už víte, že to asi nebude dobře, Petro. A nejsem momentálně schopna vnímat, kdo opravdu jsem. Podle partnera dáma, podle rodičů princezna, oblékám se jako dáma nebo ležerka, podle toho, jestli chodím do práce nebo jsem na mateřské. Yin Yang se ve mně pere, jsem hrozně ráda sama a zároveň se nemůžu zbavit domů, že moje práce s lidmi mě neskutečně naplňovala a byla jsem opravdu šťastná. Po mateřské se hodlám ke své profesi vrátit. Je možné být ležérka, ale preferovat šaty a sukně a občas i tu eleganci. Petro, děkuji za dotaz. Petro, v tom dotazu je hodně témat a on má několik pater. Abyste se dostala sama k sobě, tak ty patra je třeba jako tu slupku z cibule, opravdu. Jako představte si, že když chcete dojít do posledního patra, do toho vítězného konce, tak vy musíte jít z přízemí postupně jedno patro za druhým. Vy nemůžete přeskočit z přízemí do 6. patra, nedej bože do 20. To nejde, prostě není to ve fyzických sílách, jo? To byste museli být Batman nebo Superman. A takže vlastně vy musíte opravdu postupně odhalovat slupky a ani to nejde tak, že já bych vám to teď řekla. Já to nepoznám. Jo? Já vás potřebuji vidět a cítit. Kdybyste nevěděla, tak vám pomůžu v tom onlineu, ale opravdu vám doporučuji jít jednu po druhém, po tom patře a očišťovat, to je to, o čem jsme se i dneska s Deniskou bavili, že je třeba očistit ta svoje, ty své představy toho, co po nás chce společnost. Protože to, co tam je v tom vašem dotazu, je pořád to, co chce po vás společnost. Takže vlastně, abyste zjistila, kdo jste, je třeba opravdu pomalinku jako vycházet z přízemí do prvního patra, do druhého, nebo jak víme, že když se chceme dostat k jádru cibule, musíme oloupat slupky. Jinak to nejde. Jo, takže vlastně být ležérka a preferovat eleganci je takové jako velmi, jako, já bych řekla, nejsem si jistá, jestli tam je jádro toho pudla. Pardon. Dáme si další otázku, si trošku naliju čaje, protože přeci jenom je pořád nejsem zcela zdravá. Ale už se na tom pracuje, už je to čím dál tím lepší. Takže další otázka. Zdravím Táni. Chtěla bych se... No to mám tady, ne tady. Chtěla bych se zeptat, jak je to s Rebelkou a jejím talentem. Mám totiž pocit, že jim celý život spíš škodím. Že si jím celý život spíš škodím, tedy ve smyslu toho, že jsem díky tomu své přátelé a rodinu postupně vyselektovala skoro na nulu. Jak tedy začít využívat talent ve svůj prospěch? Moc děkuji a přeji krásné jarní dny, Šárka. Děkuji, Šárko, za dotaz. Je to tak, je to jako skvělý dotaz, protože taky jsme se dneska o tom bavili chvíli s Denisou. Jestli jste přišla pozdě, tak si to klidně puste celé znovu ze záznamu celý webinář. Je to o tom, že když já si dostanu sama k sobě, tak je docela možné, že z toho mého života někdo a něco odejde. Protože vlastně, když hrajete roli a v té roli prostě si najdete partnera, přátelé, jo, představte si už jenom to, že já jsem kdysi měla, my jsme měli hodně přátel s mým mužem a já jsem se tam necítila dobře. V některých případech jsem se tam necítila dobře.
A dneska, kdybych je potkala, tak si s nima nemám o čem povídat. Jo? Protože vlastně jsme se rozešli, každý máme jinou cestu, oni jdou tam, já jdu tam. A teď já si potřebuji majitat tady, kde jsem já. Oni jsou tam, tak je tam nechám. Někdy, přesně jak říkala Denisa, taky jsme se o tom bavili, někdy to působí bolest vám i těm vašim blízkým třeba nebo těm přátelům, ale ta bolest je léčivá a jako nemyslete si, že všechno jde vylečit bez bolesti. Ta bolest je někdy nutná, ona je očistná. Když si zlomíte nohu a někdo vám ji napravuje, taky vás to bolí a chodíte s ním měsíc v sádře a bolí to. Ale jestliže chceme, abychom něco napravili, tak já nevím, proč se pořád tak strašně bojíme bolesti. My chceme kolikrát prožít ten život, aby byl krásný, úžasný. Stejně tak chápu, já jako matka jsem to vždycky přála dětem a je velmi těžké, když víte, že děti něco bolí. A teď nemyslím jenom bolest se zlomeniny, ale když víte, že prožili nějakou emoci, která je bolestivá. Ale prostě jako my žijeme v těch emocích a ta emoce je v každém případě léčivá. Takže je možné, jestliže jste ve fázi, kdy cítíte, že jste díky svému talentu a máte ho ráda a cítíte se vám dobře, Šárko, a jestliže cítíte, že vám odešli přátelé, tak počkejte, oni se vám najdou, oni vám přijdou noví. Noví, jestliže vy jste šťastná tady v srdíčku, jestli děláte něco, co vás úplně naplňuje, nedovedete si představit bez toho život, tak v tom zůstaňte. Jo? A přátelé se najdou. Vždycky říkám, a bavíme se o tom hodně i v projektu Moda a duše, je to projekt, který vám najde vaši smečku. Celý projekt byl krásný, protože vlastně v něm bylo něco přes 200 žen a vlastně do dneška jsou s nich, jako našli se tam úžasné přátelství. Jo? Takže vlastně i tam, i v tomto projektu vám může pomoct, vlastně nebo tento projekt vám může pomoct najít si nové přátelé. A přátelé, kteří vás budou respektovat takové, jaká jste. Což je krásné a tam to opravdu takhle funguje do dneška. A to jsme ho začali v září. Tak další dotaz. Hezký večer, Táně, mám dva dotazy. Někde jste se zmínila, že se věnujete také tvorbě interiéru. Plánujete vašich 8 stylů převést i do této oblasti? A jak vnímáte eklektický styl bydlení, odívání, jeho školstvo spočívá ve spojování protikladu a míchání nesourodých stylů? Jsou jeho vyznavači chaotici nebo jsou prostě odívání a interiéru jiná pravidla? Vlastně v online Moda a duše, v tomhletom projektu je jeden díl celý věnovaný interiérům. Povídáme si o tom, který interiér je z kterého prostředí, komu sedí. Každý styl má svůj interiér. Že jinak se bude v interiéru cítit okázalá žena, jinak rebelka, jinak ležerní žena, jinak romantička, jo? Jinak avantgarda. Já jsem jednou přišla za jednou klientkou, to bylo ještě v době, kdy jsem měla ještě jako víc času, ona měla malé dítě a já jsem mi teda chtěla víc říct, tak jsem tam dojela a ona se hrozně bránila tomu, že není avantgarda. A já jsem to prostě viděla úplně na první pohled. A když se bránila dlouho a mě už to přestalo bavit, protože já jsem docela rázná a říká, tak nemám čas na 2 hodiny přemluvání, tak ani klientky, že jsem byla jistá, tak jsem jí řekla, víte, takový věnec, jako máte doma vy, můžou mít jenom avantgardy. Byla to teda rána do živého, ale pomohlo to. Paní to přijala a pak jsme se tomu smáli. Takže eklektický styl je, může být okázalý nebo pro rebelky. Jo, tam vždycky záleží ještě na tom bonusu, v čem jsme vyrostli, co je nám blízké, ale takový ten styl, kde opravdu je to jako velmi, řekla bych, expresivní, což eklektický styl je, tak může být okázalý. Ale o tom, jak říkám, si budeme povídat. Říká se, že vzhled člověka a výraz obličeje odráží jeho povahu a vlohy. Vypozorovala jste někdy shodné vizuální rysy u lidí z jednotlivých stylů? Zapadá každý člověk z pohledu záže a výrazu obličeje jednoznačně vždy do jediného stylu? Moc děkuji za odpovědi a další zajímavý webinář Jana. Jani, takže díky za druhý dotaz. Ano. Jako byla by to velmi lakonická odpověď, zkusím se trošku rozšířit dál. Já většinou a vlastně
Já to vždycky říkám na seminářích, mně stačí jako takhle si projet pohledem všechny účastnice semináře a je mi naprosto jasné, jestli je tam okázalka, jestli je tam sportačka. Jako opravdu, my to máme napsáno v tváři. Jo? Jako, já vždycky říkám, že mě už pak to oblečení až tak strašně moc nezajímá. I když samozřejmě zajímá, ale je to, v tom obličeji to je, prostě je to tam napsané. Jak jsem říkala poslední, že velký marketingový školy, nevím, jak to říct slušně, takový trošku naštvaný, jo, přinaštvaný výraz, tak romantičky mají vlastně strašně jemný výraz. Oni jsou tak křehké, jo, že obličeji, když postavíte dvě ženy vedle sebe, tak to vidíte. Jangovky mají ten výraz takový drsnější trošku, jinové ženy jiné, mají jemnější a třeba elegantní žena je velmi přísná a působí až chladní. Jo, takže vlastně vy, když se naučíte pracovat s těmi všemi typy, tak vám se nesmírně usnadní komunikace s ostatními lidmi, protože vy to najednou uvidíte a dokážete se jim, jako, jak bych řekla, dokážete se jim naladit na jejich srdíčko, takže ta komunikace pak plyne velmi lehce, jednoduše, protože ten člověk bude šťastný, že ho vnímáte ve své vlastní energii, v jeho energii a vy vlastně najednou zjistíte, jak celý ten život se vám krásně jako učesal, protože ty lidi jsou na vás velmi hodní, milí, vstřícní. Jako a řeknete si moda a duše, řeknete si hadry. Ale i tady tohleto o tom hodně právě mluvíme v tom našem onlineu. Takže Jani, díky a jdeme na další, ještě máme chvíli čas. Krásné dámy, stále se hledám, nevím, jaké je moje poslání, jaký směr nám brát, potácím se jak loďka v oceánu možností, jak se najít a to třeba i pomocí módy, jak začít a uchopit a pochopit svou duši. Díky moc, už se těším, Vera. Veruško nebo Věruško, pojďte s námi do toho. Jako fakt neváhejte, jestli jste tam, kde jste, a budete velmi vtipná, na to se mně líbí, protože ta vaše otázka je krásná, díky za krásný, jako, je to krásný sloh, pojďte do toho. Prostě to musíte zažít, jo, to je jako těch reakcí je obrovská spousta, nádherných, pozitivních, není to něco, jako určitě tady nesrším samochválou, protože vlastně je to projekt, který mě byl asi umožněn pochopit, nebo vlastně ta metoda. Já jsem za to nesmírně vděčná a cítím, že pomáhá ženám, velmi pomáhá i mužům a rodinám. Takže pojďte do toho, jestli vlastně se takhle jako cítíte, že se trošku potácíte, tak ven z toho. Čím dřív to pochopíte, tím vám bude líp. No, protože vlastně, znovu říkám, ušetříte, pochopíte své blízké, najdete svůj talent. Tam je prostě, vám se úplně promění celý svět. Takže Veruško, pojďte s náma do toho. Osmý dotaz. Přijí krásný den, když budu vědět svůj styl a dá se to pak promítnout do stylu interiéru. Děkuji moc za odpověď, Anito. Děkuji, je to krásné, přesně o tom jsme se mluvili. Jak vidíte, já jsem rebelka, tady za mnou vidíte můj byt, je to můj interiér. Mám tady trošku chaos, mám tady vždycky obrovskou spoustu knížek, část jsem jich sundala a tady není tak velký chaos. Mám ráda opravdu hodně kytek, hodně světla a mám ráda i vlastně andílky, mám ráda svíčky, mám ráda takové věci, ale mám ráda hodně dřeva a mám ráda věci, které jsou hodně osobité. A nevadí mi, že tady musím utírat prach, že já ho stejně neutírám. Rozumíte, až je nejhůř, tak se utře. Ale tím chci říct, že třeba elegantní žena až tak jako třeba z detailu nezvládla. Jo? Takže vlastně, a jak říkám v tom jedna z těch posledních nebo předposledních témat je opravdu v onlineu interiér. Takže budeme si o něm povídat. Takže díky Anito a dál. Tak Iva se ptá, zdravím Táňu i Denisu a moc se na webinář těším. Zkoušela jsem si udělat test stylu oblékání a myslím, že výsledek odpovídá. Zajímalo by mě, zda je možné, že by se styl během života výrazně změnil. Děkuji za odpověď, Iva. Ivo, já děkuji za dotaz a za vaši otázku. Ano, styl se může změnit. Je to vlastně čím víc, nebo respektive já řeknu jinak. Čím víc nás rodiče nechali svobodně vyrůstat,
tím máme větší předpoklad, že víme, kdo jsme a nebudeme mít potřebu svůj styl měnit. Čím více jsme vyrůstali, a bohužel opravdu jsme vyrůstali část ještě za totality, část měla samozřejmě, nebo většina z vás měla rodiče, kteří vyrůstali za totality a ta osobnost byla velmi potlačena, velmi. Takže díky tomu potlačovali zase rodiče své děti, protože opravdu ta věta, to se nehodí, to nedělej, tak bys to neměla dělat. Moje maminka to tak dělala, ty to taky tak budeš dělat. A moje babička to tak dělala, a já to tak dělám, taky to tak musíš dělat. A zastrč si ty věci, uprav se, sprav se, jo, to je takové to oblíbené, sprav se, jak to vypadáš, jo. Zapni se, bude ti zima. To jsou všechno věty, které nás nesmírně omezovali v tom dětství. Takže když vy máte za sebou tohleto dětství, tak vy vlastně můžete hledat pomocí stylu. Já jsem to říkala dneska už s Denisou na začátku tohoto webináře i zažila jsem opravdu několik žen, které měly tak hluboce vrostlou svoji roli do svého života, že to trvalo třeba půl roku, než se odloupily všechny ty slupky a objevili jsme třeba z ležerky romantičku. Stává se to, jo? Ale i vám se to může stát. Vy si můžete projít něco, tím pádem se vlastně osvobodíte a pak se váš styl vyloupne. Ale čím víc k sobě budete upřímné, čím víc budete umět nacítit sama sebe, tak tím dřív to najdete. Takže ano, můžete se několikrát proměnit, ale váš styl zůstane vždycky jenom jeden. Máme ho od narození. On se nemění. Mění se jenom naše role. Jo? Když budete chtít, budete si umět s tou roli hrát. Když už si vědomě hraju s tou roli, když já budu chtít být za hvězdu, já to umím. Jo? Já bych nasáhla chvíli hvězdu, ale bude mi z toho za chvilku jako, budu z toho unavená. Takže když budu hrát chvíli hvězdu, pak půjdu do ležerky, abych si zase odpočinula a načerpala síly. Ale já to dělám vědomě s tím, že když potřebuju opravdu něco nebo někde potřebuju vystupovat jako hvězda, což jsem třeba dělala na modních přehlídkách, tak jsem to zvládla. Jo? Ale bylo to vědomé, nebylo to změna mého stylu. Můj styl se nikdy nezměnil. Já jsem rebelka od narození a jestli jste vy romantička, rebelka, ukázalka, tak to máte od narození. A my taky v onlineu pracujeme s dětstvím, protože dětství je bránou, ke které vlastně má moje metoda klíč. Klíč k vaší bráně. Jsem se v tom trošku zamotala. Takže, Iva, ve svých desátý dotaz, ten je dlouhý, ve svých úvodních videích krásně popisujete, jaké různé styly oblečení existují a jak nás ovlivňují. Chtěla bych se však zeptat, jestli nás mohou v různých situacích podpořit různé styly oblečení. Každá žena má v sobě spoustu různých podob, znamená to tedy, že jí mohou v různých pocitech či náladách podpořit různé styly. Myslím to tak, že žena má jeden styl podle vaší kategorie, ale občas ji může velmi podpořit i jiný styl. A ještě bych se vás chtěla zeptat, jaký vliv mají na naše osobnost barvy oblečení, které volíme. Pro mě osobně jsou barvy velmi důležité a cítím se skvěle nejčastěji v červené barvě. Dá se nějak určit, co to vypovídá o mé duši? Děkuji vám za všechny odpovědi. A taky děkuji, že se zabýváte tak úžasným tématem, vyjádřením sama sebe skrze oblečení, Lucie. Lucko, krásné dotazy, nádherné, děkuji. A já jsem ráda, že jsem se teda upřímně k tomu dostala, že mě pak už ty hadry jako návrhářku fakt nebavily. Takže teď se cítím úplně skvěle. A jsem nesmírně ráda, že vám s tím pomáhám. A děkuji každý den tam nahoru, že jsem ten talent dostala. A to pochopím. To bylo prostě, to je opravdu úžasné. Já vám můžu říct, že každý den si píšu nové poznámky, píšu už novou knihu, mám rozepsané dvě knihy. Jedna kniha, o které já říkám, která má pracovní název Velká kniha, ta bude obrovská a budou tam všechny detaily, všechny píšu opravdu velmi detailně. To, co ještě vůbec vy nevíte, já toho vím obrovské množství. Takže ještě jednou,
Jak nás můžou podpořit různé styly? My když já pracuji se svými studentkami a my vlastně, a budete to mít i tady v onlineu, protože my vlastně, já studentky učím, aby uměli opravdu to, co já, takže vlastně my jdeme do velké hloubky. A můžu vám říct, že my máme, když máme školu, tak máme spolu víkend a vždycky ten jeden den jsme v různém typu oblečení. Já jsem taky nedávno sdílala na Facebook fotky dvou vlastně setkání, kdy jednou jsou holky ležérní a jednou jsou elegantní a vy tam na nich viditelně vidíte a cítíte absolutní proměnu energie. Takže vlastně, když a vlastně v tom onlineu je opravdu, my tam prožíváme o stylu a můžu vám prozradit, že vlastně vy si každý den ten jeden styl vyzkoušíte, já vám poradím jak, je to taková velmi zajímavá interaktivní práce, protože je zábavná, velmi zábavná a vy si ten styl nacítíte a v momentě, kdy jste sportovní, tak většinou toho uděláte třikrát tolik. Jste nejenom rychlejší, akčnější, nebojíte se, telefonujete, to, co vyřizujete týden, tak najednou všechno dokážete vyřídit za jeden den, ale má to háček. Pokud jste sportáčka, tak je to super, tak to děláte denně, ale pokud jste kdokoliv jiný, tak vás ta energie obrovsky vyčerpá. A mám to teda i ze zkušenosti z online, ze zkušenosti ze svých studentek a vím, že to tak je, protože když si hrajeme na někoho jiného, tak my tu energii opravdu ten vesmír nám přes to oblečení nám opravdu tu energii dodá v tu chvíli. Jo? Takže můžeme být romantické, můžeme být, já jsem se zažila jako romantička, protože ty přitáčky jsem dělala já. Já jsem si vyzkoušela všech 8 a když jsem byla romantička, tak jsem byla úplně pozřešená. Já jsem vůbec nevěděla, kde mám klíč. Jsme úplně mimo, jo, protože jsem ztratila svoji rychlou energii. A když jste teda, když tu energii, jako kdyby hrajete, tak vy si vezmete tu energii, představte si, že vy si ji načerpáte z budoucnosti, protože není vaše. Vy mám nějaký, představte si, že máme nějaký přísun energie, jako každý den, jo, to naše tělo, ono je na to takhle zvyklé, má to tak přirozeně, každé to tělo má třeba jiný přísun. A teď vy si jako zahrajete na jiný ten styl, takže vy najednou máte plno energie, no ale večer lehnete úplně vyčerpané a druhý den spíte. Jo, což vlastně třeba zažíváte, když se učíte na zkoušky a potřebujete to velmi rychle, tak vy opravdu dokážete ten mozek spacifikovat, jo, vy ho úplně jako postavíte do takové absolutní pozornosti, ale pak týden spíte a jste úplně KO. Jo, takže přesně takhle to s těmi styly. Jde nám všechno hladce, přirozeně, když hrajeme jiný styl, tak nás může vyčerpávat. Jo. Takže vlastně ano, samozřejmě u ženy funguje ještě cyklický, vlastně cyklický čas, to znamená opravdu žena, která je v té fázi rychle, tak většinou si volí výraznější oblečení a je rychlejší. To je ale přirozené. Ale pořád se pohybujeme v mém stylu, jo? To znamená ve stylu, který jsem. Takže barvy oblečení. Mně se líbí Lucka, která říká, že se nejčastěji cítí, nejlíp cítí v červené barvě. A my víme, že samozřejmě červená je výsadou jednoho stylu, nebo dvou, nebo tří. Červenou milují sportačky, romantičky a okázalky a mají rády v tlumenější formě i elegantní. Takže jsem vám to neujasnila, neusnadnila, ale jako to nejde takhle samozřejmě říct, těch informací je hodně a vy si je musíte všechny nejdříve krásně poskládat, jo, abyste se v nich vyznali. Takže co to vypovídá, že jste energická bytost? Ale která z těch tří jste, romantičky mají rády taky jako ostře červenou. Jo? To je vlastně zvláštní. Tak, další otázka, 11. Dobrý večer, přikláním se k tomu, že patřím k ležérkám. Zajímalo by mě, v jaké profesi nebo zaměstnání se tento typ žen cítí šťastně a naopak. Děkuji, Jana. Jano, děkuji za dotaz. Ležérky jsou ve své podstatě introvertky. Takže vlastně
každá profese, která by je nutila komunikovat denně s množstvím lidí, nebo vystupovat v televizi, nebo v podstatě být aktivní celý den, to znamená chodit, běhat, zařizovat, organizovat, tak by vás to velmi vyčerpalo. Takže vlastně ležerky milují práci, která je pro introverty, nepotřebují každodenní intenzivní komunikaci s lidma a s cizíma lidma, dokážou třeba komunikovat s týmem, který už znají. A za druhé, kde se cítí šťastně, cítí se šťastně mezi lidma, s kterýma se zná. Tam dokáže být ležerka velmi otevřená, uvolněná, šťastná, spokojená. A kde se necítí šťastně ještě, když má vykonávat velmi rutinní práci, která se nemění, protože ležerky jsou kreativní. Takže vlastně těch profesí je hodně, ale to bych vám tady říkala dlouho, ale v tom onlineu vlastně máme i, ne, vlastně když se zúčastníte teď onlineu Mody a duše, tak vlastně tam máte v bonusu za základní cenu ještě ty talenty, které jsou jinak vlastně o 2000 dražší. Takže máte to i s talentama. Tak já bych toho teda využila. Jo? Takže ležerka Jana. A teď píše Ivetka. Může být uvnitř jednoho stylu například princezny či čarodějky ještě nějaká osobitost, různorodost? Ivetka. Ivetko, díky za dotaz, tak je velmi zajímavý a můžu na něho odpovědět ano. Hodně o tom s tím pracujeme taky v onlineu, v Móda a duše, protože vlastně my máme své osobnosti a bonusy vychází z našich rodičů. Takže když máte rodiče okázalé, romantické, elegantní, tak my od nich vlastně získáme část té osobnosti. Takže pak se musí míchat dohromady ty dva styly. Takže ano, může tam být, ale to neznamená, že jste někdo jiný. Pořád se bavíme o tom, že jsme jeden jediný typ, ale ten může mít nějaký bonus, okázalý, romantický, sportovní, takže vlastně pak může, pak se nám ta osobnost, to je stejné, když si představíte astrologii, tak máte vlastně základní znamení sluneční a ascendent. A ascendent vás ovládá, jo? Nebo je to část vaší osobnosti, která je taky viditelná. Jo, samozřejmě tam máme další aspekty, jako všechny znamení, v kterých se narodila a planety, ale tady toto, ty základní bonusy jsou totiž jako ascendent. Tak, ještě jednou Ivetka, měl by si člověk hledat partnera ve stejném stylu? Ivetko, díky za dotaz, ale není to tak jednoduché. Zase, musíme vycházet z toho, kdo byli naši rodiče, jaká byla rodina, jaké máme sourozence, co je pro nás důležité, jaké priority. Takže vlastně já jsem třeba zjistila, že když žena opravdu dozraje do stádia už velké zralosti, protože já hovořím o tom, že ten styl je buď ve zralé nebo nezralé podobě a neříkám o negativních a pozitivních vlastnostech, protože my nemáme negativní vlastnosti. Jo, já nepotřebuji, abyste si pamatovali nějaké negativní vlastnosti, které vám samozřejmě vždycky zůstanou v hlavě, spíš než ty pozitivní, ale já tomu říkám nezralá a nezralá verze je vlastně ta, která je sebeprosazující nebo nešťastná, ustrašená. Ale v momentě, kdy to opravíme nebo upravíme, teda vyčistíme do své vlastní osobitosti, svého vlastního stylu, tam, kde už jsem čistá, autentická, přirozená, tak snáším partnera, který je v jakémkoliv stylu. Ale ve zralém stylu. Zase. A když je žena opravdu už velmi vyzrála, tak je výborný třeba romantický muž, který je opravdu absolutně pečující. Ale když je žena velmi svobodná, nezávislá, tak ani romantický muž jí nepomůže. Tak potřebuje muže, který je jangový. Ale o tom si taky hovoříme, jak budeme hodně povídat vlastně i o partnerech. Jo? Takže nemusí být ve stejném stylu. Záleží opravdu na naší rodině, na našich bonusech ale je pravda, že některé styly jsou kompatibilní a některé styly jsou velmi nekompatibilní.
Takže pokud se ocitneme v tom nekompatibilním vztahu, tak doporučuju buď to zvědomit partnera, aby i on byl zralý a abyste se oba dva ocitli ve zralé podobě, to znamená ideální by bylo, kdybyste pracovali spolu. I vlastně v online, být určen pro ženy, tak vlastně je výborný pro celou rodinu. A pokud máte partnera, který je v nezralém stylu a nekompatibilním a nechce se sebou hnout, já bych to řešila velmi jednoduše. Ale to jsem měla, jsem rebelka. Tak vám to neradím. Takže i hodko takhle. Martina se ptá. Všichni mi říkají, že můj styl je etnomoda. Některé věci se mi líbí, ale mám pocit, že nejsem zcela v souznění. Je možné, že jsem míchanice až tři stylů? Martino, díky za dotaz. Není to možné. Ale teď jsem říkala přesně, buď to jsou bonusy rodičů, ale vlastně já vás budu učit na onlinech a je to velmi důležitá informace. Bonus ovládám já, ne bonus mě. To je nesmírně důležitá informace, kterou vám tady prozrazuju. A je to vlastně o tom, že jestliže já mám bonus elegantní, okázalý, jakýkoliv jiný, tak já si musím volit sama, kdy ho budu používat. Jo, protože v momentě, kdy maminka je elegantní a teď by mě prostě jako rebelku takhle osekala a já bych dělala věci tak jako ona, tak potom ovládá bonus mě. A když mě ovládá tento bonus, tak nejsem svobodná a nemůžu být nikdy autentická, přirozená, spokojená, šťastná, usmívavá, bohatá a nadšená. Takže můžeme být míchanice. Jo, nejde to. Můžeme, samozřejmě, když jste viděli Denisu a když jste viděli v podstatě, když jste viděli Denisu dneska tak, a sledujete ji, tak víte, že její avantgardní styl je velmi mírný a některé věci nesmírně sluší barvy, sluší opravdu spoustu krásných věcí a ty její věci jsou víc učesané než některým avantgardám, které opravdu milují prostě dredy a vlastně batikované šaty až po zem. Takže v podstatě to takhle, jo, tak to je asi takhle. Všechno a já si myslím, že jsme úplně úžasné, že už máme 2 hodiny, takže já jsem úplně šťastná, že je vás tady tolik, vy jste úžasné moje dámy. Jste zlaté. Děláte mi radost, protože mě to dělá radost, že vás to zajímá. A takže budeme si teď losovat 3 výherkyně, které dostanou knihu za dnešní webinář. A tady vidíte, že mám lístečky. Takže první. Já to ale po sobě už nepřečtu. Jo. Jestli dobře čtu, tak je to... Píšu strašně. Iva Burlaková. Jo, Iva Buráková. Ivo, dostanete knížku, takže první. Moje asistentky si zajisté píšou. Tam se míchám. Další. Já to tady mám ještě v počítači napsám, kdybych to po sobě fakt nepřečetla. Takže je to i Lucie Bezecná. Lucko, knížka patuje. Jestli ji máte, tak určitě to bude skvělý dárek pro... nějakou vaši přítelkyni nebo někoho. Míchám. Třetí výherkyně je Vera. Přece jenom Vera. Já si mám říkala Věruško, ne Vera. Venuše Rybová. Třetí. Takže holky, gratuluji velice. Vyhráváte za dnešní webinář moji knížku Moda a duše a neb klíč k sobě. Knížka je velmi léčivá a vlastně když vstoupíte do tohoto projektu, tak myslím, že tam je i jeden z dárků, zase kniha. Já má dárkama hýřím, ale já vás ráda obdarovávám. Co bych vám dneska chtěla říct, už se blíží k závěr webináře.
Jsem nesmírně ráda, že jste tady se mnou, protože webináře jsou sledované a já si toho nesmírně vážím, protože já cítím svoji práci jako poslání. Není to jenom práce, která mě dostala do spokojenosti, cítím opravdu velmi vnitřní štěstí. Plním si věci, které jsem si splnit chtěla vždycky. Cítím se dobře, jsem prostě velmi spokojená, je to takový ten každodenní pocit vděčnosti. Zažívám opravdu pocity vděčnosti vlastně, já bych říkala kdysi moje tchýně, která byla z Liberce, i Mrvére. Takže vlastně já ten pocit vděčnosti zažívám i Mrvére, neboli furt, neboli pořád. Pro romantické a elegantní ženy to ještě opraví. A vím, že ta moje cesta byla dlouhá, zbytečně dlouhá. Mohla jsem si ji zkrátit. Kdybych tento projekt znala dřív, kdybych ho tak detailně prostudovala dřív, tak jsem si mnohem mohla ušetřit, protože třeba jedna z mých nejtěžších fází mého života byl vlastně partner elegantní, s kterým jsem vlastně se nějakou dobu nacházela ve společném bytí. A byla to pro mě nesmírně těžká škola, za kterou jsem nakrdečná, že bez něho bych takhle nerozuměla elegantním stylům a vůbec jinovým a vůbec mužům, ale mohla jsem si spoustu věcí ušetřit. Co se týče skříně, tak tam mám obrovskou výhodu opravdu, protože já ve své skříni nemám nic, co by tam nepatřilo. Momentálně jediné, co řeším, že ty věci jsou natolik nekvalitní, že když si něco oblíbím, tak to nevydrží dlouho. Takže to je ale věc, s kterou nevím momentálně, jak zacházet, ale určitě s tím budeme taky pracovat dál, protože určitě chci najít české výrobce a kvalitní výrobce, ale to dojde. Nejde všechno najednou. A jinak jsem opravdu velmi šťastná a vím, že tenhle ten pocit je z toho, že jsem autentická, svá, že jsem tu cestu k sobě a ke své duši našla. Já vám to opravdu z celého srdce přeji. Už to není jenom jako já vás nelákám do nějakého projektu, kupte si ho. Ale kupte si ho, protože já vám z celého srdce přeji objevení své vlastní duše. Je to ta nejkrásnější věc, kterou pro sebe můžete udělat. Obrovsky ušetříte, neváhejte nad tím, že stojí 5990 nebo 7990, když ho chcete ze seminářem. To je pár hardware ve vaší skříni. Když tohle to budete absolvovat, tak se vám rozsvítí tak, jak nikdy víc. Já už dneska, moje kniha se už teď momentálně překládá do angličtiny, bude se překládat do ruštiny, do polštiny, e-book se překládá do španělštiny. Je to metoda, kterou já rozšířím do celého světa, protože vím, že je léčivá. A vesmír mě opravdu přináší spolupracovníky, přináší mi lidi do mého života, kteří mi pomáhají. Mám úžasné studentky, za které jsem vděčná, protože jsou velmi učenlivé a chytré a moudré, protože to velmi rychle chápou. Takže vlastně to, co já cítím, že dostávám denně jako dar, je dar pozornosti a dar vesmíru, že rozšiřuje moji metodu. Není to moje vlastní metoda, i když to je moje vlastní metoda, ale já jsem ji dostala k tomu, abych ji předala, abych vám ji předávala. Takže opravdu vám doporučuji vám z celého srdce, běžte do toho, neváhejte dlouho. 6 000 minete, ani nebudete vědět jak. A navíc, jak jsem říkala, jsou maminky, které mi píšou, koukali jsme na to s oběma dcerama, obrovsky se nám vyšetřila, krásně se nám vlastně učesali vztahy v naší rodině, rozumíme si. A takže v podstatě neváhejte dlouho a pojďte do toho, protože vždycky je tenhle ten online, který je společný, léčivější, než když do toho jdete sami. Samozřejmě tento online je neustále vlastně k dispozici, můžete kdykoliv, ale tato šance je výjimečná. A další webinář bude 1.4., to je 1. dubna, myslím, že je to pátek,
Já si to nikdy nepamatuju, to bude asi brzo, kde mám kalendář. Ano, pátek, je to v pátek, takže se na vás velmi těším. Bude od 20 hodin a bude nás tam hodně tentokrát. Tentokrát si to opravdu užijete. Budu mít vzácného hosta Jarku Tymkovou, kterou možná znáte. Je to scenaristka, určitě jste teď zažili její pořad o potenciálu, teď nevím přesně, jak se jmenuje, měla jsem to mít někde napsan. Najdi něco o tom potenciálu, teď je to velmi úspěšné v televizi, jsou tam úžasní lidé a budeme si spolu povídat. Jarka je elegantní a krásný dotaz po přečtení mé knihy, nebo krásná věta, kterou vyslovila po přečtení mé knihy na křestu. Já jsem měla na křestu 8 kmotříček, každou ve svém stylu, jednu krásnější a úžasnější ženu než druhou. A Jarka Tymková prohlásila, po přečtení knihy jsem si konečně uvědomila, proč všichni dělají všechno jinak a nedokonale. A já to za ně musím opravovat. Což mě potěšilo, že Jarka Tymková samozřejmě pochopila, že jako elegantní nemůže jinak. A bude tam několik absolventek online, které vám budou říkat své vlastní zážitky, aby to nebylo o tom, že já vás tady do něčeho lákám, protože vy uslyšíte vlastní prožitky po absolvovaném projektu Móda a duše. Takže já si myslím, že jsme úplně úžasné, máme přesně 2 hodiny, bylo mi s váma báječně. V pátek uvidím, jestli vás pozvu k sobě domů nebo někam jinam, ale protože se mi tady s váma povídá velmi dobře, tak možná, že to bude tady ode mě. Takže se na vás velmi těším v pátek ve 20 hodin a pokud máte jakékoliv dotazy, pište pod, můžete psát i dotazy pod vlastně webinář, který budeme potom sdílet, protože bude v záznamu, můžete mi psát na Facebook. Pište, jestli budete mít nějaké dotazy, můžete psát mým asistentkám Martince a Zlatce, které jsou k dispozici a budou vám na ně odpovídat. V případě, že budete mít jakýkoliv dotaz, ptejte se. Jsme tady proto, abychom vám poradili a abyste se informovali, abyste dostali co nejvíc informací o projektu Móda a duše. Takže děkuji vám všem za vaši milou pozornost, protože já vás tam cítím za tou obrazovkou, za tou zelenou tečkou. Jsem ráda, že jste tady se mnou vydrželi, přeji vám krásnou dobrou noc a v pátek zase na viděnou. Mějte se krásně. Naschledanou.